Čau, to vidíte, lidi, vítejte na streamu. Jo, už jsem zapl stream. Oj, je pěn pepře to včera. Mentor má modré vlasy. Super. Jo, já sice, jako sice tě nechám, sice ti moderuješ mi chat, ano. Jenomže já se radši dám i svůj mobil, takže teďka to prostě nechám, jenom tam hudbu. Ok, ok, jenom se kouknu na to stream. Ještě mi neukazuje, že streamuješ. Už, ano. Si pusí žárovky na stream. Něro! Čo? Neverím v tomto. Co nerob? Já to tam puštět nebudeme. Si to puštím po streamu. Však tam jsou len nadávky a ty nadávky na streamu. Žárovky. Není tam žádný environment. Myslím se žárovky. Do píče A jo, já mám ještě furt čiernu tu. Já jsem neswitchol scénu za začátku streamu. Já, že proč tam mám len černý screen. Teraz už jsem switchil scénu, takže by to malo být vidět všechno. Let's go. Čekám, můžem dát pripnout zprávu. Hej, mal by si toho být schopný. Nemám. To čo je? What? Mě to ještě nepovolil, že kliknu zprávu. To ještě nedovolil, jako moderátor. Já ti nemůžu to přejít. Ne, já to urobit nemůžem. Počkej, tak já to zkusím tady. Připnout zprávu, ano. Mal by si to tam mať. Ano, ano, jo. I když mě vysírá to, že to nemůžeš udělat na mobilu. Ale já ti to řeknu takhle. Když budeš dělat moderátora dostatečně dlouho a dostatečně dobře, tak nemám problém s tím ti dát móda. Spravujícího. Já mám... Aha, ok. Počkat, mám tam jen len Roblox, jo. Takže, no, máš. Takže teďka když tohle, teďka když otevřu slušku. Ty čo máš za level, ty máš brutální level, já mám že 50 z bloku, slovíte. Lebo ma to nebaví. Blude, já tam mám malej level celkem. Toto je malý level, hej. Hej. Na lokaci, kde jsem, tak je to skurvety malý level. Však už level 2291. Akože můj kamoš má 10 tisíc, hej? To nejde. Možno má méně, nevím kolik. 10 tisíc možná. 2550. No tak, tak, hej. Protože 10 tisíc můžeš mít, ale jedině pokud máš adminský práva. No hej, tak má tak, jak si pojel. Lebo má nejlepší level. Každého tam zabíjí. Proč máš gun na level 1? Proč mám na gun na level 1? Lebo guny jsou v této hře totálně odporná věc. Se koukni, kolko to dává damage. Devadesát damage. A jeden ťuk. Jednou ťuknu x-ko, jo? 4000. A to nepočítám bose na mém levelu, který mají přes 150 tisíc HPček. A docela je nedávám jakože. Ok, udělám si tady Buddha glitch. Zvětším si sword. Joj, au, to bolí ty HPčky. Jo. Opovažte se to někdo klipnout v tom chatě. A teraz jo. Nerob! Čo, neby sa. Kamo, já tady tyhle, proč se mi zmenšil?
Neklipuj nič. Dokud ti nehovorí klipuj. Dokud ti neřeknu, ať něco klipneš, tak radši nic neklipuj. No je pohodě, já neklipujem. A škoda, že to je jak na Twitchi, že na tvojom channeli ti ukazují klipy. Ještě že ne, ty vole. Ještě že ne. Ale Astotorovo zipu zipa zipu. To bylo skvělé. Bleng bleng bleng. Mám tě zapnout Blackfruit. Ej, pozri, taky se pozri, kolko dostávám XPček z jednoho questu. No to vidím, ty kokos. Toto by som potreboval a už by som mal tole. To keby si mal, tak seš na level 600-700. Jo, od levelu 700 tak jdeš do jiné do jiného mora. Ale jakože já bych zapojil Block Freud, ale musíš mi pomoct. Já jsem na XP, lebo já nemám nič. Čo mi brat dal, tu takovou abilitku, že push. Pusti žárovky, prosím. Kam asi budem vibovat, když spustíš žárovky. Lokatoš. Čekaj, idem prezdělat ti stream, aby tu bylo viac lidí. Nevím, či to pomůže, lebo já nemám kamarátov. Ticho. Nic jsem nepovedal. Dám na pro tu. Tu dám. Tak, už jsem tě porazila, nevím, či to pomůže. Kamošem jsem to poslal. Jsem poslal aj do skupiny, aby to prešli. Ale to čo mám za meč? Banger. Zpíjak. Žárovky. Pusiť sklíčka. Sklíčka. Sklíčka do tyka. Blackfruit je prostě taká hra,
Tak je Salon X píš. A to šatko vám zabíjáš ty. Haló, já tě nepočuji. Jsem nutný, ale jenom. A jo, já jsem měl celou dobu mutlej mikrák. Sorry. Já jsem tam pustil něco jiné než žiarovky. To, co já jsem počuval. Vždy. Ale to byl banger. Sopu? Hej. Imagine? Imagine? Čo je Imagine? Vito, napísal Vito. Vito. Jo, to je ten blud, co už dostal ode mě ban na 24 hodin za to, že poslal kokotiny. Taky, že se mi pokusil liknout adresu. Čekaj, ty můžeš banovat, alebo nie? Ale čekaj. Nie, že to urobíš, hej? Ne, len pozastavit aktivitu, že dostanem mute, ale může sledovat stream. OK. Keby si tam viděl, že zkusil líknout moju adresu, tak vieš čo. Na čo by to bolo? To je úplně to isté, prečo sa pýtaš väčšiny hejterov, prečo dávajú hate komentáre. Aby si pohonil ego, že mu zrobili život. Alebo že urobia hate komentáre, ale majú tam 500 chyb. Hej no. Jako ten blud ze včera večer. Tam měl 100 000 chyb. Nasadně jsme mu dali bijut na půl hodiny. Ty jsi mu dal ban. Na půl hodinu. Ale pan, já nechápem, Barty. Já mám svěčkovou. Víš, co je svěčková? Nejlepší banger.
Má jedna čajná pusy. Dej no money. To musí poznat tu songu. Sorry, I need no money. Hey, brother. Finally, jdu odsud pryč, kam? Zpátky. Finally, světlo. Já jdu na čokolád. Joj. Tady budu zase vole rok a půl. Na tomhle ostrově. Ano, ano. Super, počkejte tady. Kolik je tady quest giverů? Bože, můžeš mě přestat hitovat jako vysíráš? Bude. Tady je to zase do 2400. Sweetcrafter. Já se půjdu Red Cocoa. No, teraz nebudem na streame, lebo chcem ísť pozerať video, lebo sa chcem nájsť. Jasné. Fotka. Jasné. Co nájem a hneď som na streame. Jasné. Ja sa chcem nájsť, fajn, ale pri nejakom videjku. A môj stream, môj stream nie je niečo k jedle, chápem. Nie, ale toto, ja poznám také videa, že noč na mori, vieš, a... Jako môj stream, jako sám dokážu přiznat faktor toho, že můj stream není úplně jako věc na to, na k žrádu. Hello. Prostě nemáš k tomu, nemáš u toho mýho streamu, nemáš pocit toho, že by ses dobře nažil. A nemáš žádný příběh k tomu, já počúvám příběhy. Nějaký Jeran, tak... Poznáš toto, Noč na mori, tak taký hey. Kanál, že tu má... Jak je těm, tak se koukám na Men's Garage. No vidíš, to je asi můj koncept, kde jsem si užít při svěčkovej. A nebo koukám na AT Show, znáš, není? Ohaj, ale nepozerám. No tak na něho koukám, na ty jeho bašty. Říkám, na baštu koukat len, keď žereš. No. Ještě máš viac ku jedlu, chuť. Ne, asi. I když jako třeba, když jako nějakou věc posere, tak úplně to cítíš s ním, jak to jídlo na pár vsteřin prostě ztratí chuť. Nebo jako, tak to mám já, že prostě on, když něco posere v té kuchyni, se mu něco nepovede, mm-hmm. tak mě prostě na pár sekund to jídlo přestane chutit. Mhm. Jako keby jsem ztratil celou chuť. Čauko, jo, čauko, Dave. Čau. A právě... Můžu zdravit na streame? Dave, nemusíš zdravit, Dave stačí, keď pozdravím já, hej. Ne, já tak pozdravím, ne, tak. Okej, okay, já si zoberím quest, cvičnem na Budhu. A urobím věc z toho, že... Ne, black screen, ne jo. Kamo, chtělo by to nějakou jinou grafiku na scénu a fuck back in 10 minutes. Dokážeš udělat sedícího člověka na záchodě? Ne. Nebo sedícího stickmana? Jo, tak. Prostě ten text, jako je teraz to, akorát, že udělej ten text nahoře a menší. A uprostřed dej prostě stickmana, co ser. To by bylo skvělé. Děkujem. No já si mňutnu mikrak a...
Jo, pustím tam hudbu mezi tím. Na čo takéto? Počkaj. Počúvaj, si tu? Haló, haló, haló. Dačo takéto? Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down. Let me down, let me down, down. Let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Cold skin, drag my feet on the tile. I'm walking down the corridor, and I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door. Don't cut me down, throw me out, leave me in a waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your golden embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down. Let me down, let me down, down. Let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. And I can't stop myself from falling down. And I can't stop myself from falling. Can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down. Let me down, let me down, down. Let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. I can see you sad, even when you smile, even when you laugh. I can see it in your eyes, deep inside you wanna cry, cause you're scared. I ain't there, daddy's with you in your prayers. No more crying, wipe them tears, daddy's here, no more nightmares. We gon' pull together through it, we gon' do it. Laney uncle's crazy, ain't he? Yeah, but he loves you, girl, and you better know it. We're all we got in this world, when it spins, when it swirls, when it whirls, when it twirls. Two little beautiful girls, looking puzzled in a daze. I
kinda was confusing you. Daddy's always on the move, mama's always on the news. I try to keep you sheltered from it, but somehow it seems the harder that I try to do that, the more it backfires on me. All the things growing up is daddy that he had to see. Daddy don't want you to see, but you see just as much as he did. We did not plan it to be this way, your mother and me, but things have got so bad between us. I don't see us ever being together ever again, like we used to be when we was teenagers. But then of course everything always happens for a reason. I guess it was never meant to be, but it's just something we have no control over, and that's what destiny is. But no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe one day. Oh, hello, hello, see me at Monty. Now, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up a bullet punk, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. It's funny, I remember back one year when daddy had no money. Mommy wrapped the Christmas presents up and stuck them under the tree and said some of them were from me, cause daddy couldn't buy them. I'll never forget that Christmas. I sat up the whole night crying cause daddy felt like a bum. See, daddy had a job, but his job was to keep the food on the table for you and mom. And at the time, every house that we lived in either kept getting broken into and robbed or shot up on the block. And your mom was saving money for you in a jar, trying to start a piggy bank for you so you could go to college. Almost had $1,000 till someone broke in and stole it. And I know it hurt so bad it broke your mama's heart. And it seemed like everything was just starting to fall apart. Mom and dad was arguing a lot, so mama moved back on the Chalmers in a flat one bedroom apartment, and dad moved back to the other side of 8 Mile on Novara. And that's when daddy went to California with his CD and met Dr. Dre and flew you and mama out to see me. But daddy had to work, you and mama had to leave me. Then you started seeing daddy on the TV and mama didn't like it, and you and Lainey were too young to understand it. Papa was a rolling stone, mama developed a habit, and it all happened too fast for either one of us to grab it. I'm just sorry you were there and had to witness it firsthand, cause all I ever wanted to do was just make you proud. Now I'm sitting in this empty house, just reminiscing, looking at your baby pictures. It just trips me out to see how much you both have grown. It's almost like your sisters now. Wow, I guess you pretty much are. And daddy's still here, Lainey, I'm talking to you too. Daddy's still here, I like the sound of that chair. It's got a ring to it, don't it? Shh, mama's only gone for the moment. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up, pull it up, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me to, daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if the mockingbird don't sing and that ring don't shine, I'ma break that birdie's neck. I go back to the jeweler who sold it to ya and make him eat every carrot. Don't fuck with that. Říkám tomu chill, sedět v klidu sám doma. Všichni jsou pryč, kafe, cigo a pohoda. Zrušil jsem plány, takže nesmíš volat. Myslím to vám, ale chápeš, nešlo nic na hlasu s tím. Bože. Ukaž, počkej, kde to je? To je ten Josef za Smaradel. Kdyby to let stream nahlašen do 7 dní, proč jsem v nich nutnul ban, včera jsem dával report, ježiši. Prostě děcko, zuby, jak, žárovky, do píče. Těch mohry žalzu. Dobrý. Čau. Dostal jeden typek ban. Prečo? Lebo ti reportoval toto stream a že do 7 pracovních dní máš ban.
úplně z ničeho nic prostě napsal, že skibidy tohle stream nahlášen do 7 pracovních dnů ban, už včera jsem dával reporty. Na 24 hodin dostal. Ten Josef Zasmradel. Takže tak. Bludí prostě děcko. Jo, to odpovídá. Že počkej, že kdo to je? 4 hodin. Však kdo to je? Spolužák. Ježiš. Peč mi to nemáme nikde. Jako já vím. Robert, ne? Jako my to nemáme nikde nealko, oh my god, bohé, no. Proč mi nejde zobrazit ta první zpráva, co napsal? To je skvělý, to je napsal chybry toilet. Stream nahlášen, dosaduje pracovní dnů ban. Už včera jsem dával reporty. Začal. No však právě. Jo, tak on ti neodpoví, když má ban, víš. Aj, ale on je dětko. Nemůžem ani, nemůžu dostat ban za tohle. Obzvlášť když jsem za to, za prvé dostal jsem za to varn. První věc a druhá věc, že já jsem jim tam dal tu evidence prostě toho, že to bylo na všechno na mě nahraný, abych ten ban dostal a oni řekli, že se omlouvají a varn mi zrušili. Takže teďka můžu dostat jedině znovu varn. Ban nedostanu. No hej, ale to je jedno, aj tak jsem mu dal já ban. Já jsem dostal varn za téhle píčoviny. No však právě robí tu píčoviny, já jsem dal ban. A stejně, vy to by měl prej, že když já něco napíšu, za co bych měl dostat jenom var. Víš, jak máš takový ty zprávy, který mají být kontrolovaný moderátorama? No. Tak vy to každá zpráva, co takhle měla by být od něho napsaná, tak by měla být s tím. To je jedno, já jsem mu dal na 24 hodin prostě ban, lebo nebude tu písať, že ti dává report za nič, tak prostě chápeš. Prostě nebude sa spáliť jak decko. Tak som mu dal ban na 24 hodin. Ne ban, mild. Ty sa spamätal trošku. Chápeš? Hej, ale já jsem hovoril, že keby si mi tam nemohl dát jako prostě bílé pozadě, ne PNGčkové pozadě, prvá věc. Jako, dobré. Ale já urobím náčrt toho, čeho jsem si myslel, že by si mohl. Dám tam přepnu scénu. Dám takhle nový 1900 pixelů. 80 pixelů. 650. No. Hold up. Pikery, jste v píči. Ne, Rob. Nechcem dostat ban. Čo, za čo? Nebo ban. No, nechcem dostat další varn za nadávky. Už tak stačilo, že mám 3 varny za nadávky. Aha. Já jsem ještě nikdy nedostal varn. Nikdy, len žlutý dolar.
Ale já fakt nadávám na starém hnu a nic mi nedostal. Ty to asi nemáš ještě overené. Vekom. Mám overené. Vekom. Si nastavuji, že 18 máš roku? Jo. Ok. Sorry. Děvčata, jste tu můj stránok, hladu tam svojimi světky spánok. Čas je med, kde spánku sníš? Za chvilku by to si tam mal mať. O, kde? O, v DMs. Kde? DMs. Aha. Okej. No. Hele, hovorím ti, je to sakra na rychlo urobené, jo? No, akože aj to PNG môžem tam dať zväčšiť a... Okej. Zväčšiť to, urobiť to na bielom pozadí. Ale je to ľahké, však to za 5 sekúnd. No, toto, dať na to veľký čierny text FK Back in 10 minutes. A neurobiť tam ten čtverečkovaný design, ale celobielový. Celobielý. No však ja viem. Ja to spravím za 2 sekundy. Musím ešte dať toto. Akože nie na 2 sekundy, to srandujem. A strašne rýchlo, ani nie za minútu. Kto je? Také biele pozadie. Oh shit. Taký neger. Roblox. Robko. Robko. Dobrý deň. Dobrý deň. Čakaj. Tak. Dáme odstranie pozadie. Kam? Čas je ne. To je najnes. Počkej, co hrať? A. Čas je Ňa. Ticho, nebude retardovaný. Hm? No. Jsem retardovaný. Já jsem retardovaný. Vidno. Tak to je dobré. Čekaj, já ti dám tu nějaký backbone. Tak to. Nebuď černý. Já nejsem černý. Ajajaj. Počkej. Dáme velikost písma najviac. Ty streamuješ, jo? A, no shit. The fuck, Sherlock. Wow. Wow. What the fuck. Wow. Wow. Ja, jak to chceš? Afrika back in... A biele pozadie, nie to kostičkované. Čo sa bojíš, ja viem. Dobre, připomínám. Are you sure about that? Připomínám. Čakaj. Dokážeš urobiť cápka, co má, co spravuje počítač? Jako takový to, jak prostě blud klečí na kolene, na jednom koleně a dělá tam něco s drátama v počítači. To je prostě moje představa. Vodejeme. Nevím, čo myslíš, lebo já jsem nejde. No já udělám zase lobotomizovaný návrh toho, jak si to představuju, jo? Okay. Because you are loboto. Hele, já nejsem grafik. Já nejsem prostě 100% dobrý grafik. Who are you?
Seba. Very good weather. Takže? No. Tam je na nějaký Tomáš Dědovec. Až se naučíš gramatiku, tak klidně. I try one thing, jo? I'm not gonna kill you, but I try one thing. Yes, you have PvP on, so I'm going back, I'm going on Sea Castle because you want to kill me, because I hit you. Blude, já tady teďka kreslím ten návrh, i když kamera nemám absolutně vůbec kreslit. No už mám. Okay. Ale co si myslíš, že já umím kreslit stejně jak vole člověk, který má astma. A to není až tak za... Vážně jedna minuta. Mám si koupit Phoenix, který je na stoku? Wow. Kde bys, jestli chceš. Co já? Ale ne, potřebuji Evik, no nepotřebuji, ale je to lepší. Ani nevím, jak se získává Awakening Phoenixa. To chytí. What do you do if I kill you, Zdeněk? You know the rules. Okay, I'm not gonna kill. Wait. Tak može? Maybe. Jo, dík, to si šlohnu. Uložit obrázek. To se krade. To se krade. Tomáš, mohl bych si s vámi? Hej, Bazoš, ty už máš jamu? Já mám oba dva. Já mu dám ban na 350 mastery. Ne, ne. Já nespamujem. Ale to je na toho jinýho Tomáše, neměl jsi mu dát ban, měl jsi mu dát jenom, jak Dave mu dal, tak si mu měl dát jenom slovní upozornění, že nespamuje, a jestli by spamoval potom, tak jsi mu měl dát ban. Já jsem mu dal na jednu minutu, takže to bylo... Ale minuta je kurva dlouho, když si to tak vezmeš, tak čas, jak říkal Einstein, čas je relativní. Minuta je pro někoho skurveně krátká doba, někoho je pro minuta skurveně dlouho. Kolik jen, tak to ne. Kam se chcem port... Au! Nein. Ještě, že jsi utek, ty vole. Já bych tě vomilem zabil. Já bych tě vomilem zabíjal furt. No. Chceš ice? Chceš ice? Proč? No, padl teď ti? Jo. Chceš? Mám třikrát. Tak si kup další. Conjured Coco, to je docela rare, ne? Máš tam bílou obrazovku. No, jako jo, a kolik jich máš? Máš se stále bílou obrazovku. Jo, jenom to ukazuje to. Jak mám tohle, jo? Jak mám tuhle screen, tenhle screen, jo? Tak já to switchnu zpátky a jdu zase to, no já neumím kreslit, jo, nečekej ode mě nic světoborného, jo. Kamo, já jsem držel Cčko, full nabitý, a kamo, já jsem byl u toho stromu, kam jsem doletěl. Gandala. Dobrý. Tady pošlu ti teďka další lobotomizovaný návrh, jo, tak bych byl rád, kdybys zkusil z toho vyrobit něco lepšího. Jo, prosím tě, nahoru dej, jak jsem ti říkal, tak nahoru dej tu větu, kterou ti teďka pošlu, jo? Čekaj, tam znovu prikladač. Nahoru, tak dej tohle, černě, a dolů dej... Hey, yo, bro, chill out. A to má být jako barva textu, demente. Hey, jo. A červeně dolů tohle. To
Mám to. Může být toto, taky obrázok. Ne. Taky to může být. Hold up. Může být taky obrázok, ale... Ne, prostě tak, jak to beru já, prostě nějaké ty kabely. Chula. Nějaké ty kabely, jak to tam to a nahoru dej to a to. Tu kabel. To je jedna jako strana, lebo tu mám taky no, prostě obrázok. Otevřený počítač. Aha, tak to nebude tam počítat. Něčo robí s kabelama, opravar. Takže takto. Hold up, já se tady jenom odprásknu jedno NPCčko do žitě. Choď do píche. Jo, to jsem právě teďka řekl tomu NPCčku. Může být tak? Wait a minute. To vypadá až moc jako profesně, to nemá vypadat, to má vypadat casual jak ten první. Lebo tu není, to není žený obrázok taky. Tak, hele, hovoril jsi, že umíš s Photoshopem, tak proč to neurobíš jako tvoju tu? Oh, našel jsem. Tak dávaj. Úplně, kámoško. Tak dávaj, ukáž. Sorry, ale to tě neměl trefit. Ještě, že jsi šark, ty vole. No, já jsem mířil sem. A ty jsi byl ta do píči. I'm going here. A vážně mi ten zmrt utíká. Jenomže já se dostanu za tebou. But you don't know my plan, what is. Tak? Tak you don't know what's my plan. Good. Jo, přesně. Pazuš. Přesně. No, ale prosím tě, můžeš to zvětšit a předělat ksicht. Hey. Ten ksicht předělat. Dokážeš ve Photoshopu trochu urobit jinak ten ksicht, aby to nevyzeralo tak dementně. Jo, strahně. Co má vlastně ten Master of Auras? Blue G. Takže nevím, jak to mám spravit, jak mám opravit ten face. No prostě urob ten face jinak. No vám se zavolu k tomu, že vlasajit techniky. What is your gender? I don't know, I'm a mechanic. Aha, no tak to by bylo debilně, to by vyzeralo debilně, kdyby jsem chcel tam dát jiný face. Já mám prostě... Urob ten face, stickman. No. Lebo jsem se to zkušal spravit ten face, ale to by debilně vyzeralo, jak by mal vykrutěnou hlavu. Tak a jaký chceš tam mít text? Wait a minute, nahore černo a dole technical issues červeno. Stejnou velikost, stejným fondem, len barva velikou, barva a okay. Text. Ok, čekaj. Se čakaj, zkus mi tak asi, jak chceš mít text, že jaký text má být větší a tak. Ale ne. Urob také čiárky na bílom. Oba dva isto. Ok. Oba dva stejně velký, stejný font. No. Nahoře wait a minute, černou barvou. No. A dole technical issues, červeně. Ok. To není tak jak těžký. Bude to jiný font, než v tom, že jiný. Wait a minute, say I'm right. Čekaj tu, jak si chcel. Toto je poslední, ne, není. Po tomhle islandu je ještě ten, ještě
Vianočný Island. No, tento. Pak je Tiki Island. Čekaj, já musím najít stret. Je stret. Kurve. To je stret. To. Takže jen hore potěhnout. Tak. Dobré. A menším chceš ten font, ten druhý text? Ne, oba dva jisto. Ok. Ta, by to vyzeralo krásně, to tak spravím, že? Hej, Bozo, ten Tomáš v chatu se ptá, jestli by nemohl jít s tebou hrát. Kludně. Počkat, já tam nemám ten text. Tak. Jo, tady ten, ne. Ale ten toto ne, chce ne. Mať červeným. Tak. Tak, no vidíš. Ta vyzerá to oveľa krajšie než taký istý velikosť textu. Čakaj, odstrejme toto. Posadie. Nie, jasne môžeš. Kamu, mně se úplně teďka líbí to, jak oba dva teďka soutěžíte o to, kdo je lepší moderátor. Moderátor, jo. I když, Dave, jako máš docela skurveně silnou konkurenci, Blood tady byl jeden den a dostal moderátora. Blood, jako říkám ti to dopředu, máš docela těžkou konkurenci. Mně je to jedno? Okej. Okay. Máš skvěle těžkou konkurenci. Ten face nebude, bude tak jak toto, lebo to by vyzeralo debilně. Tak. No, máš to. Čekaj. Takže takto, počkej. Ten fej je spasené do opravilo, by to bude zjavlo debilné. Nasnačil. Ne! Technical issues, zveč to, ten obrázok posuň hore a to technical issues dej dolů, pod něho. Okay. Nech to tak, jak to je, jenom ten technical issues smaž. Zvyš, dej ten obrázek výš, na to bílý pozadí. Klidně mě oddělej moda, ne. A dolů dej to technical issues. A ten wait a minute, mám nechat ho. Ten wait a minute nechaj tam. Posuň toho cápka výš. O tu velikost, aby to wait a minute zůstalo tak, jak to je, a technical issues dej pod něho. Ok, takže takto. Já ti, kámo, já ti pomáhám zvolet s dojama, nech mě bejt. A jo, já že se ze mě děláš prdela, že mě chceš hejtovat. Tak já na tebe vystartoval to s tušítou. Takže takto, hm? Jakože já bych tě zabil, jo, ale okej. Okay. You sure? Yes, I'm sure. No. Čekaj. Tak ale když máš transform, to asi úplně ne, protože ti dávám menší damage. Kamu, tak dobrý, tak i tak bych to bral. Takže tak? Bozo. Tak to chceš. Čekaj, se to odosíla. Oh, come Bozo. On, no. Čau. Jedno, nech mě bejt, vole, tohle bylo varování.
Takže takto. Tak klidně mi ho teďka hnedka oddělím, je to upíče. Seru. Jenom víš, čeho jsem schopnej v momentě, co se mi dostaneš na ostrov. Kama, já jsem se chtěl kouknout, jestli tam je Cake Queena. Já jdu na doky, jo, já jdu na doky. Takže takto, Bazoš? Mě koukám. Chcipni už, chcipni. Ne, shit. Říkal jsem ti chcipni. Kam, a co jsem ti udělal? Vysíral jsem, ale mě dal infarkt z toho, že chci. Jo, takhle. To je nejlepší. To je bad. To je good. Bad, vole, to je good. To je good as fuck. Okay. Huráku. I když mě zabiješ, tak víš jenom, že teďka už tebe ne... Ale já tě nechci zabít, já tě chci hitnout. Teď už ze mě ani nezískáš ba. Mě zabou, že stejně nezískáš mountain. To mi je jedno, ale zabít si tě můžu. Kolikrát jenom chceš takovou. Okej. Okay. To je better, to je sakra better. Já jsem věděl, že tebe brát jako moderátora a grafika byla dobrá věc. Čauko. Jsem tam dal Ačko, nevadí. Stream, to nevadí, jsem zapomněl. Hele, víš, co je docela jako výhoda toho, že já se fakt výhoda, ale kamo, jednu věc doufám. Kamo, já ukončuju základku, já se fakt modlím, ať nikdo nezjistí ze střední, že jsem youtuber. Když se koukneš na každý story time toho, jak to měli youtubeři na střední, nikdy jsi neviděl to, že to bylo lepší než na základce. Nikde. Čak, tak už nebudem na streame, lebo si chcem zahrát Cry 3. Jasno. Přece jenom mám tady ještě sekundárního móda. Jup. Lebo jsem si teraz nainstaloval, se mi dokončilo. A je Blue Dragon, mám celé DLCčka. Já to dám možná potom Matějovi, jestli bude chtít moda. Jestli se opravdu na to Dave vysere, že ho to prostě nebude, že nebude ochoten, ani ho to nebude bavit, tak to dám Matějovi. Jo, lebo akože dva moderátora treba. Máš tu jedného moda, čo furt chodí, ale keby nemal čas, tak máš tu sekundárného moda. Si chápeš. Jako když si to tak vezmeš, tak já mám vlastně tři moderátory, protože druhý účet, jo, ale... Jo. Ne, to se nedá počítat jako moderátor, jak se píše pod tržítko.
Jako já nevím, jestli máš 100% klávesnici s numerickou. Prostě pravej shift. Vedle pravýho shiftu, tak by si měl mít takovou pomlčku pod tržítko, takový dvě čárky tlačítko, tak zmáčkneš shift a tu tlačítko. Yep. Čekat, já zkusím Blue Dragons. Nejde. Jako viděl. Toto. Nejde. Toto. Jde. Dík Tomáši, nevím jestli seš na streamu, nebo jestli seš v callu, ale ty vole děkuju za to vypnutí PvPčka. Díky bráško. To na streme? Ne, moc lidí tady, ve hře. Moc lidí na jednom městě. Okej. Okay. Jsem ti poslal RS quest, to friend request, jo? Okej. Okay. My game, Far Cry. Poznám kvůl. Ty jsi ten blod ze včera. Ty máš tam friend request. Máš ten friend request, tak chce play. Dlouho streamuju, ty vole. Jenom hočku, ty vole. Multi. Kam jdemu? Kde se to dože hledat? Sedem minut. Tady to mám kolko. 1300. Teraz 1500. Počkat, když je to tam tak. Tak čekaj, tak. Zatvoríme. 1300, tak to je. Tak. Please fruit. Tak.
full screen. Can I? Já pokaždý, když se řekne Sea of Thieves, tak já se vždycky, tak mě to vždycky evokuje na tu hru Sea of Thieves. Ale v češtině to zní oboje dvoje hrozně. Moře zlodějů, anebo moře sladkostí. A neříkej mi, že to nezní hrozně, v oboje. Čukaj. Kápo, tak tohle je nejvíc overpowered. To si dám Cake Queenu na chleba, takzvaně. Si dám královnu dortíku na chlebíčky. Jo, dostal jsem hity, když jsem neměl, dobrý, chápu. Jak to, že se ona stihla dohealovat, když jsem ji už tak stokrát nahitoval, ale dobře. Zase jsem dostal snipe, super. Já prostě ten její love fruit nenávidím. Co to kurva? Co jsem spravil? Almost had $1,000 till someone broke in and stole it, and I know it hurts
so bad it broke your mama's heart. And it seemed like everything was just starting to fall apart. Mom and dad was arguing a lot, so mama moved back on the Chalmers in a flat one bedroom apartment, and dad moved back to the other side of 8 Mile on Novara. And that's when daddy went to California with his CD and met Dr. Dre and flew you and mama out to see me. But daddy had to work, you and mama had to leave me. Then you started seeing daddy on the TV and mama didn't like it, and you and Lainey were too young to understand it. Papa was a Rolling Stone, mama developed a habit, and it all happened too fast for either one of us to grab it. I'm just sorry you were there and had to witness it firsthand, cause all I ever wanted to do was just make you proud. Now I'm sitting in this empty house, just reminiscing, looking at your baby pictures. It just trips me out to see how much you both have grown. It's almost like your sisters now. Wow, I guess you pretty much are. And daddy's still here, Lainey, I'm talking to you too. Daddy's still here, I like the sound of that chair. It's got a ring to it, don't it? Shh, mama's only gone for the moment. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Choco. Můžu se na streama. Čo? Nič, nový chalan do chatu píšel. Aha. Já zdravím. Je zajímavý, jak já jsem celou dobu na mobilu, i když tam třeba nikdy nejsem vidět a nikdy nic nenapíšu. Dá se na Robloxu zapnout mikrofon, dá, ale musíš mít ověření nějakým dokladem, že ti je 13 a víc. Máš 13, máš 13, jo, je mi víc jak 13, jinak bych nemohl streamovat na YouTube, Sherlocku. Počkat, nejsem muted? Haló? Haló? Čo? A ten týpek, a jo. Taky by hovoril, kdyby řekl, že mu není 13, tak jo. Ne, že bych ho tady vyhazoval z toho tady streamu, ale nemá tady co dělat, protože YouTube je od 13, na to je YouTube Kids. Já jsem pozeral YouTube, když si zobereš, tak seriály Lego, seriály, tak jsou YouTube Kids. Třeba keď k nám přijde bratranec, který mu je 12, tak vole, já ho vidím non-stop, jak má na mobilu Ninja a Go. Ale kamo, já neříkám nic proti Ninjago, starý Ninjago je prostě nejlepší série, už hnedka po Pokémonech. Sezóna 4, sezóna 5. Když si to ověříš pomocí občanky, tak už si můžeš zapnout mic. Přesně, Dave, říkal jsem to. Ale já nemám občanku, já mám 13. No, občanky, můžeš i pomocí pasu. No, já mám sice ověřený věkem, jenom že já mám vyplay voice chat kvůli tomu, že mě srali, že nonstop to bylo, buď to bylo 60-letí dětkové, nebo to byly uřvaný děcka. Když jsem se jich zeptal, odkud mají mikrofon, tak jsem většinou získal odpověď, máma did it. Mamka mi to udělala. Takže asi tak. Tak jsem následně se na to vysral a vypnul jsem se mic na Robloxu, protože když už s někým chci mluvit, tak buď toho mám na Discordu, anebo prostě s ním nemluvím a píšu si. Proto víš, co je docela jako pojeb, že v dnešní době, když voláš s holkou, která je někde venku, tak kamu prostě ani nápad, ne volat, ne, psát si.
protože se bojí, že to někdo, protože se bojím toho, že to někdo zjistí a potom, vole, dostanu zlinčováno na internetu. Kamo, já teďka se fakt doufám, že žádná holka z mojí třídy neví, nebo já vím, že mám 350 mastery na tu šítě, neví o tom, že, vole, streamuju. Fakt jako, že to je, řeknu to takhle, dostat odmítnuto od holky, pohoda, dobrý, zažil jsem to asi 6krát, no bože. Kamo, ale zjistit to, že mám, vole, nějakou borinu, kterou znám na streamu. Kamo, já jsem, vole, bílej jak stěna. Kamo, ze mě by bylo rajče takový, že bych se mohl schovat mezi košíkem z rajčat. No. Jo, Dave. Dive, je Blizzard za portal hodně dobrý trade. Budu ho potřebovat na Haze of Misery. To je quest, když tak, jo? Jo. Já mám pocit, že ten Duko je Toma. Why did I have this feeling? Mid? Jsem tu prvýkrát. OK, užívaj si. 7 lidí. Kamo, ale to mi přijde nějak konzistentní. Ty vole, kamo, když první, vole, moje streamy, tak měli 2-3 lidi a z toho jeden byl můj alt účet. Blude, kamo, 3 streamy a 3krát jsem měl 7-8 lidí. Prostě what the fuck. Nice. Mě prostě, já jsem... Kamo, ani nevím, jestli už jsem, vole, překonal tebe v odběratelech, ty vole. Ještě ne. Ne, 59 subů. Ještě 4. Tvůj alt a dva. Jeden tvůj alt a dva a já. Hajder. Čau Gabo, nevím, proč jsi na mém streamu, když se mnou nechceš bavit. Neříkám, že tady nemáš bejt, jo, jako já jsem rád, že tady mám diváka navíc, jo. Užívej si na streamu, jo, doma. Proč ne? Počkat, proč u všech mám červený mark, ale u těchhle dvou jsem neměl. A jo, já když k ním půjdu na moc velkou vzdálenost, tak to, cos? Čau Toma. Bug? Call? Bug? Call? A jasný. To je debil. Jo, to by mi to nějaký debil musel na Discordu vzít, ten friend request, abych tě mohl přidat do skupiny. Dement. Gabko přijal tvoji žádost o přátelství. Nic, jenom jsem chtěl přidat Gaba, jenom on mi to ten dement nevzal. Kamo, proč se tady vás najednou tolik připojilo do piče? Hej, počkej se, bo pojď zase do DM. Hej, kdo jsem koho při... Čau, zabavný. Čau, zabavný. Čau. Kamo, mě to tak strašně vysírá, to, že se, vole, Gabo lagne a, vole, on to někdo típne. Hele, ty budeš dneska grindit až na max?
Mně to jedno, upřímně, já grindím hlavně kvůli tomu, abych, tady tyhle, abych tuhle tu svi... Tě to je to prd. Ti říkám, běž do řitě. Nejhorších 360 tisíc mýho života. Já tady farmím tohle na Cyborg. Ještě horší. Já budu moc Spavneš? Potom, já až budu mít God's Chalice, tak můžu spavnout Dokinga. Vezmeš really good question, co jsem chtěl. Počkej, co jsem chtěl. BTV už máš 60 subs? Jo, půjdeš s náma, tohle? Máš 59, Bazoš. 60. 59, teď jsme unsubnul. Low raidy? Low raidy, jo, jasný. Já tě neunsubnul. Jenom budu potřebovat tebe, aby si některý hostnul. Proč mě? Já můžu hostnout jeden, Okurka může hostnout další dva, ostatní jsou na tobě. Proč můžu, co? Proč ty můžeš jeden? Protože já potřebuju pak ještě fragmenty. Na to, bude, já mám já mám na jeden, jestli to stojí tisícovku. Ne, 1500. Nemám ani na jeden. Just saying, nemám ani na jeden raid. Matěj by ses mohl požádat, Matěj má 15 000 fragmentů. Já vím, já musím jít dál. Ten by ti dokázal pomoct. Prosím tě, jak se volá ta hudba, co tam máš pustěnou na streamu? Teraz. Nebo nevím, jaký si tam máš delay. Myslíš to toužil kroužil? Kroužil, nebylo to tak proto... To možná tak... Pár minut dozadu. Ej, kde jsou vůbec ostrovy, Gabo? Myslíš tuhle. Teď jsem jí svičnul. Budeš tam mít lehkej delay kvůli snipes. Tím sniperu, chcete pomůžeme? Já mám 10 milionů bounty a mám 7 000 frag. Chcete jako můžeš nám pomoct, víš co? Nebudem se zlobit. Proč ne? Ale teď si bizdantíme, protože nemáme Fist of Darkness. Ta dvína. Jo, tady ta. Sám doma se to jmenuje. Earth. Okay. Od země, nebo od Earth. Prach není ready ani spůli, země tenhle týden čeká generální úklid. Ta se mě kde jsou klíče, musel jsem to googlit, včera jsem ztratil motivaci. Už máš 60 sabou. Tak vypustil jsem si to. Mohl bych sem volat s vámi. Pokud hodně chce klidně. Jakože já s tím nemám problém. Hele, to, že jsem zabavnýho do group chatu poslal během 20 minut, co byl na streamu, to je druhá Proto, věc. Protože je moderátor. To je první věc, Blood. Ale doteď nechápu a budu ti to předhazovat každý stream. Prostě ty jsi tam byl 20 minut a měl jsi moderátora. Prostě what the fuck. Tomáš se ptá, jestli by mohl volat s náma. Jasně. Ach, já vím, že se Tomáš ptá, jestli bych mohl... Duko 1666, v pohodě, pokud by si neměl magmu, já ti velice rád nějakou dám, když tak... Blutý má permanentní, just saying. Já mám hodně permu, tu magmu jsem si zrovna vytradil, ale jo. Jako, počkat, kolikže máš permů, Gabo?
4. Hej, raid, Gabo, raid. Gabo, play the trade. Hej, kamoši, my jsme bráchové, oba dva máme permkicán. Hele, můžu ti něco říct? Tak s tímhle přístupem, tak já a Tomáš jsme taky bratři, máme perm Budhu a perm Light. Ale já mám 4 permy a to je, že... Já mám taky 4. Já mám Kicán, Portal, Magmu a pak ještě teda Rocket, který jsem dostal od tebe, Bazoš. Spike, Flame, Light, Budha. Je tady už Duko, takže Gabo, you know what's going on. Kamo, já už se lek, že řekneš posvátnou Hej, větu. Duko. Já už si myslel, že řekneš posvátnou větu, Tomáši. A Duko, Frenisima. Dobrý den, Kyselá. Kyselá Okurka a Mihulová tak jsou s náma v kolu, jenom just saying. Počkej, kam jdeš? Stůj! Zabavnej, proč nemluvíš? Čo? Proč o něm nemluvíš? Duko! Duko! Očkej, Duko! Čau, Duko! Kamu, jak mu Ty jak mu říkáš Duko, tak já mám strašně... Kamu, koukal jste někdo na Star Wars prequely? Ne. Zabavný. Ty? Ne. On nikdo tady ještě nedospěl do takové fáze, aby koukal na Star Wars prequely. Ne, mě tohle nebaví. Okay. Hej, kicám. Ačkej. Fury. Kicám. Hej, klud. V kludě, bracha. Díky, bráško. Hoda. Okurko, portály portni. Portály dělej svoji práci. Na mě. Kitsan only squad? Tam se hodí. No, aha, u nás rozbolte, tak počkej, tak já to odparkuju. Jakože já si můžem koupit úplně na pohodu, můžem koupit Beast Huntera, keby se mi velice stalo. Duko, mám taky permkice. Jo, he? Dave písal. Duko! Ty si to ještě máme. Ale... Malá bouta, dobré. Yes, tohle je ta bouta, kterou máme rádi. Duka, já mám taky první sám. Kamo, 6 děsí, já to vyberu. Kamo, 10 sabů za den? Ne jsi... za den, včera jsem měl nějak 56. Tak když bychom to počítali takhle, tak já jo, tak kdybychom to počítali takhle, tak já měl vlastně jo, za minulý den jsem získal něco za včerejšek jsem získal něco přes 16 odběratelů za den. Ale jako main fruit používám ony. Používám portal. Blue si prostě koupil nejdražší fruit ve hře, aby ho nemainil. Dává to smysl. Já se jdu pro jídlo, počkej. Jak dlouho z Duko si myslíš, že to bude trvat, taky máme dostaneme já Feast of Darkness? Podle mě vy dva dostanete Feast of Darkness 4x, kým já dostanem 1. Já bych se zechcel, kdyby to byla pravda. Mm.
žereš madumu. Kolko mám voumaše vejknutých? Já mám všetky okrem jednoho. Kromě Včka. Yep. Ej, Angel ve čtyřky, my jsme obě dva Angel ve čtyřky. Toto je Angel ve peť. A, počkej, já chcem spravit Angel ve peť. A proč, já chcípněm za chvíli a jdem sem. tak, ten ti co mi hatej v lajke. Nice, už jsi 2627. To dáš ještě max dneska, ne? Bezo. Doufám. Nejsi jedinej. Jsou zpět. Mhm. Čau. Čau. Děkujem, jak jsi ma privítal na streame. Ok. Ale tak se těším. Duka. My můžeme vlastně spolu potom robiť aj traily na V4ku. Či? To vypadá skvěle. To vypadá strašně weird. Hej. Gabo, koukni na stream. To vypadá strašně weird. Na tom instinktu. Ten meč oproti té mojí postavičce. Počkej, já si to dám na full screen ještě. Opa, Budha glitch be like. Hej, Duka, ty pozeraš na stream, či? Tady si mávám. Nice. Tak já chcem malý ten cyberlang kvůli tomu, že jsem main portal. Kdo to lívol? Nevím. Ne. Tomáš. Tomáš nebo Dave? Dave. Tomu neříkám nic, jsem jedinej, který Moonova éra před odhalením byla tak stokrát lepší než po. Gabo, už jste našli si místa mezi tím, co jsem byl pryč? Ne. Prostě neříkám nic, jeho odhalená ta, tak byla hrozná. Lulir. Byla a je. Prostě neříkám nic. Jsem si myslel, že to byl můj otvorený Discord s kamošmi. Počúvaj, Bazo.
jaký fruit používáš jako Hold na bump jam? Že nech vím jak free bumpy. Light alebo ice. Vlastně celá naše crew, a.k.a. The Aggressive Pirates, tak my jsme skoro všetci portál userovia a jsme tu, že 12,2 miliona, 10,09 miliona, 3,86 miliona, 3,52 miliona, 3,4. A potom to jde už tak dole, že 2,74, 2,52 a tak. Sea Beast. Jaj, to spawnol on. A tak to je, ale... Jekyll nás! Tuto. Jsem se divil, prečo je za nami. Pěkný, ten mini. Jo, já jsem se fakt těšil. Já taky. A pak jsem si všimnul, že má 38 000 HP. A považ se to spravit ještě raz. It's an only squad. Sea Beast! Málo, počkej, je to Sea Beast? Je to fakeový Sea Beast. No. To fejkovej CBs. To je nevýhoda toho, že máš na palubě typka, který má 10 milionů bounty. Jo no. Další! Málo. Další fejkovej. Škoda, že z tady těch fejkových nedostáváš rewardy, to by bylo celkem free money. Takhle bych si vydělal kámo 50 milionů za chvíli. Jest, tohle je reální. Ne? Ne, není. Ne. Není. Můžeš přestat? Duko, přestaň. Když to uděláš ještě jednu, tak... Líbujeme. Nebudeš hrát s náma. Bereme si tvoji loď a zdrháme. Jo. Ok, bet. Ok. Ari, ari. Pazari. I will send you to the Shadow Realm. Nya. Oh, ja, Dark Dagger. Dark Dagger. Ja mam Dark Blade 2. Ari, ja môžem robiť, ale ono je kotrmelce dozadu. Aha. Vidíš? Počkej. Vidíš? Fox lampu? Čo flexíš s fox lampou? Na prvý pokus som ju dostal, pozri. Co tam děláte? Tu komnatu? No, kukej. O, podíjadu. Proč to utočilo za mě? Nemám Mexiko. Ale máš Bicentové dva? Nemáš, je? Já mám, takže...
Ty jo, ale on ne. Koukej, jak nemá. Oh shit, vám. A soulcane mám. Ari. Teda gravity cane. Píču, tak toto nemáš, toto nemáš určitě. Jakože nemáš ty movy, pozri. Kami. Je teraz reálně, nech už se spawně si bíš. Kurko, pohni se. Trošku. Prosím. Mně to krešlo. Mně krešlo Wi-Fi. No, takže zpátky, pojď. Pojď pro mě, okurko. Prosím. Pro mě, pojď. Pojď sem. Duko Allies. Okurko. Já vás vidím. Riposte virgin. Riposte pigeon, if not pigeon, don't repost. Ach jo. Tady je taková nuda v tady tom hovoru, když jsem tady doslova skoro sám. Čo? Že je to strašná nuda, keď jsem v tomto hovore skoro sám. Ty jsi jediný, koho tam reálně je počuť. Banán, ten tam asi pozerá na TikToky. Pre mě nejde. Ten si ani nevšiml, že má to disconnectlo. Zastavím. Ten prostě iba čaká na to, kým mu zaučím, že si bist. Kam se můžeš joinit? To. Yeah. I know sometimes things may not always make sense to you right now. But hey, what daddy always tell you, straighten up, little soldier. Okurko. What you crying about? No. Haley, I know you miss your mom. And I know you miss your dad when I'm gone, but I'm trying to give you the light that I never had. I can see it even when you smile, even when you laugh, I can see it in your eyes. Deep inside you wanna cry, cause you're scared. I ain't there. Daddy's with you in your prayers. No more crying. Že iba 220 levelov, to není zlé, to dáš ešte. Je ti jasný, že v momentě, co já udělám tady na téhle svini 350, tak mě bude čekat něco jiného. Máš portál? Nemám ho storlý, ale mám ho perm. Budeš pomáhat, nebo si mám jít za Blizzard od někoho? Budu pomáhat, utrénit. Ale zaplať mi. Dám, max. Přeplatím, skurveně přeplatím a ještě víc přeplatím. Máš dvě možnosti. A nebo jestli chceš Magmu, Ghost, Barriera, Double Light. Tohle je useless. Mám tě, takže... Tohle je useless.
tohle nebudeš chtít a tohle jsem ti ochoten dát. Kvejky mám tři, tak asi lov. Ok, toho jsem se chtěl tak či tak zbavit. I tak budu se ptát ještě Matěje, aby zaplatil trošku mé moc. Za tu CDK? Jo. Já pomožím za free? Co? Ty pomožeš za free? Ok. Ono by jako nejlepší pomoc by byla mít portál za lav, jo, ale to je už je trošku moc velká pomoc, change my mind. Ty máš private? Já mám i private. Kamo, já říkám, já mám skurvený štěstí. Získám grafy. Nemůžeme jít prosím tě si být hantit na private? To nemá. Já nechci za to utrácet, tak či tak. Jakože to je 200 robuxů měsíčně, takže to není moc, ale ani málo. Já jsem myslel, že private servery, já když jsem byl malej, tak jsem myslel, že private servery jsou, že jsou prostě one time purchase. Tak já jsem taky, že si to jednou koupíš a pak to už nikdy nemusíš platit znovu. No, já jsem si potom kupoval, kamo, ale víš, to byl větší pojeb? Co? Tak to, že já si koupil private server za 500 robuxů. Potom si chtěl koupit Game Pass do nějaké hry za 500 robuxů a že proč nemám robuxy. Ale já jsem si ty robuxy dokoupil zrovna v ten den, kdy jsem je platil private. Takže já si zaplatil private na další měsíc. Ty jsme si nevšimli, že si ona, že si... Že se voláš Duko 1666. Nebuď rude, ty dementko. Co to, chvilka? Já tam mám nick na streamu, ne? Dick. Ne, to, ten tam fakt to nemám. What? Grind plus V4. Dík. Mňami, privetík. Jami. Ne, budem potom na privetě, ona je potom robit tým pádom, ona je V4. Pojdeme spolu, Duko? Já, ty, já, Ohurka? Hej, ale choď do chuja. A teda dostaneme ona, jak bude mít cyborg? Choď do chuja, že půjdeš Human Angel a vole, a cyborga. Cyborg. Mhm. Počkat, nemůže tam být čtyři? Můžeme, jenom jeden z nás může vyhrát. A stíháme tři traily maximálně. Okay. A co? Potom vidíme na tom private servery na takou 40 minut, potom třeba získám oné cyborga. A když já budem získávat ještě V3. To je jednoduchá, pokud máš 2 miliony. Kolik si myslíš, že mám milion? A 500 tisíc utratím tohle. 500 tisíc ještě utratí za V2. Já mám 6 milionů 300 tisíc. Kdy ti končí, tak za kolko týden? Uží rychlo. OK. Počkat, co myslím s tím za chvilku? Zítra? Pozítří? Za hodinu? Za 1000 let? Něco mezi dvomi dňami? Kamo, teďka kdybych se joinul, farmil tady 10 minut a kiklo mě to a já že Tak napísal na něco, za pár dní a si píše. OK, to stíhám V4 full. Tak full. Hele, řeknu to takhle, jestli za pár dní lomeno týždeň, tak kamo, jestli to nestihnu dneska, tak za pár dní lomeno týždeň, tak budu mít na 4. Kde je loď? Pomoc. Ha. Kamo. Duko, proč jsi lívou? Šel asi na private. Logika.
Ne, zatím ho tady nevidím. Tam a zpět, narušený, ale za to může tahle doba, taky moje osobnost a tenhle svět. Za 13 dní ti končí, ok, to je pohoda, to stíhám, mají dvě full V4, aj 3-4 možno. 4 ne, ale nestihneš si udělat V4 na každou rasu. Stihnu. Víc jsem udělal full Awaken Angela za 1,5 dna, ani to ne, jeden, necelý. Den. Kamo ten je, který to... Už je 6. ráno. 15. januára, 6. ráno. Kamo ten já v 5.59, když dodělám, vole, toho Gula V4. Já hnedka po Šárkovi... Dneska jdem žernout na Duka. Já se chci po Šárkovi... Já se chci po Šárkovi udělat gulaku. Duko. Vy ty vysoluješ oné rejdy, nie? Lau. Prečo jsem jediný na tom servery a prečo tu Duko není? Blood je v trcí. Aha. Pičo, to se celá 3 milion... Ne, hodnej Duko, a tě ani nenapadne. Já ještě po obědě. Pobědě. Ty vole, kdyby to bylo 6 ráno, já do pr... Duko, pojdeš do této zo, pojdeš teda do sekancí a pomůžeš mi získat tu Fist of Darkness? Konce... A potom když tak odněsí a tej okolo 11. máme garantovanou Fist of Darkness. Co? Přesně. Prosím. Ne. Duko. Duko. Buď dobrý, kam. Co je? Ne! Ne! Počkej, proč jsem v kafečce? Já umřel. Super. Já už lopatu nedám. Lopata je bot. Drž píčku, lopata. On má private server. Pojď na jeho private server do sekoncí. Vyjdeme my dva. Blood je v trot, jenom bych rád odpověděl. Jenom bych vám rád řekl, že Blood je ještě furt v trcí. Nevadí. Čeho už tak to dáme? O Dukovi. Aha. Duko, private server, pojď. Grind plus V4. Grind plus V4. Já ten název splňuju. Grind. Co má vlastně, ale Gabo, mohli bychom vygooglit, prosím tě, co má ghoul za V3 quest? Počkej, zabít 10 lidí, z kterých dostáváš bounty. Děláš si je, loď, čau, dík. Je, loď, dík. Čau, dík. Kam mám jet? Ty seš v trcí. Kam mám jet? Do prdele. Co potřebuješ? Co potřebuješ? Co chceš? Kam? Okay. Ty jsi se jenom šel kouknout. Jo, allies. Pitomý NPC, tohle je pitomý NPCčko, dobrý.
kdyby zabít. Help me, I'm stuck. Oh. Blood si tam mezi tím farmí Instinct. I když čekám, že už má Blood Instinct V2. Počkat, ty si musíš Instinct V2 zase levelit, nebo ne? Ne. A jo, Blood mě tady hituje, dík. Tady není Awaken, to je Admiral. Kamu mě toho Conjured Cocoa padá sakra hodně. Jak kdybych teďka našel God Chalice, tak už můžu spavnout do Kinga. Finally. A to se nevyplatí. We are immune. Oh. Vidíš, ale Blood je normální, Blood není Tegabo, kdy i pokud vidí menší level lomeno menší bounty, no takže mě hnedka nehunt downuje. A věř mi, že i když jsem Buddha, tak bych fakt nedokázal porazit na stakovanou Kitsun. Čau, hratě na tuto miniatu. To znamená, že Kitsun tě dokáže zabít, říkáš, jo? Bázoš. No? Čo máš na to, čekaj? Ukaž to na streamu, tak. Okej. Okay. Že jak to hodnotí, jo? Co tak chceš? Ooo! Oh. It's me again. Cool. To jsi dobré vyrobil. To je dobrá. Já jsem uvnitř iglu, hahaha. Tak jdeš okurko teda si být zahantit? Sorry, nedával jsem pozor. Zabilo tě NPCčko, já vím. Počkej. A zabavný čau, ty jsi tu zase. Čekaj, já už jsem tu dávno. Blood. Ty jsi to nelíval? Blood neodpojil, to ne. Byl Dave. To byl sekundární mod. A.k.a. kdybych to měl říct podle svých slov, mod na hovr. No. Protože Blood není moderátor. Já se nemůžu pohnout. Co to kur... Okej, okay, já má docela overpowered. Proč? To X-ko je strašně strong. Jo, to je dobrý. Ale kamo... Já jsem... Ale před updatem 20 to bylo lepší. Kamo, ale... Co to je, ty vole, to je strašně... Kamo, výzorově je to červený Sharkman. Kámo, Gabo, mě nejde řídit, řiď ty. Ty seš... A mě nejde! Jo, protože je to staklý, ty seš blbej. Aha, no tak mi omrde, tak jo, když jsem blbej... Nemá žít sem, padej na dok s trojku, i tak jdeme tam vždy. Rovnou jdi na Wintercastle. Je, já jsem se překlik. Já jsem se překlik, ty seš fakt genius. Můžu ti něco říct, Tomáši? No. Když je někdo ve stejné místnosti jako ty a tvoje sestra, I'm surrounded by idiots. Na to bych ti... Tohle je nějak odpovědi na to, jak se chováš. I'm surrounded by idiots. Já jsem venku a Gabo mě nemůže zabít, nemůže mě zabít, nemůže mě zabít, nemůže mě Gabo, zabít. Gabo ne, ale já je. Už jo. Konečně dobrý směch. Ne, asi. Konečně dobrý směch.
Shut the fuck up or I will take you and kill you with my magma shower. Hele, můžu ti něco říct, Tomáši? Neser, no. Nebo budou pravidla. I don't like rules. Bude the rules. You know the rules and so do so I. Say goodbye. Konečně. Konečně. Tomáš, banana Tomáš opustil skupinu, jak radši udělal sebevraždu, než aby byl zabit. Roblox. Oh my gosh. What do you want? Shut the fuck up. What did I want? I want a nigga in my basement. Ten bar. Tady ten blbej. Tady ta. Přidat. Kolik stojí Dead Step? A si máte na soundboard? 2,5 milionu a 5000 trax. Vinegry. Obrázky. Ideme pustit songy, jinak vás bijem. Gabo. Toto je velice dobrý screenshot. Pitomej strom. To vypadá jak kdyby střílel lej. Ne. Ne. Zabavnej ne. Zabavnej ne. Ne. Blbej nápad. Blbej nápad. Jo, to si tam klidně nech. Motorka! To tam nech. Hovno! To tam nech. Feťák! To tam můžeš nechat Kawasakiho. How was the race? Very good weather. In my sweater. Jo, když tak jsem... Čau. Jo, čau, když tak jsem si mňutnul zaba... Když tak jsem si streamuju, první věc, druhá věc. Mňutnul jsem se zabavnýho kvůli soundboardu. Okay, dej takže... tam takovou jednu věc, to Petra Griffina. Ano. Hej, Bazoš je co streamuje. Zábavný, slumit. Ok, mám na chvíli ještě, a ne, pokoj. Bazoš je co streamuje, teď. Roblox. Jdi na max level. Nenechtě se. Jo, pustil, do pici. Od slumit. Víš, já nemám slumeného, ty jsi skvělý. Pusti to. Čau, Sebo. Nedáme potom furt, když ty asi nedáš furt, niče? Mm-mm. Jedeš na max. Mhm. Jdeš taky zítra do školy? Jo, bohužel. Slováci jdou až 8. Slováci jsou haj... No a hlavně, že v Rocketu máš slovenskou vlajku. To je druhá věc. Já říkám, že já chci být radši na... Že říkám, já bych se radši narodil v Košicích než v Brně. Nedivím se. Protože Brno je vesnice. To víte na streamu, hele. Neříkám nic. Z dvou důvodů. Za prvé, v Košicích se taky stejně chlastá jako v Brně, takže tam by nebyl rozdíl. Měl bych slovenštinu místo češtiny. Velká. Měl bych slovenštinu místo češtiny, což by bylo posvátný. To je druhá věc. A třetí věc, měl bych delší prázdniny. Všechno dobrý.
A dostal jsem, no. Já dostal light. Davaj. Já musím stornout. A já už mám dva. Taky nagry. Tak dlouho si můžu spinout. Za hodinu a 11 minut. No. Zlej Gabriel, zlej Gabriel, zlej, ne. Gabo. Sebo by jsem udělal už tu V2. Zabavnej, ne, žádný to. Dobré. Vystupit, ne. Ne, to se nedělo. To je fajn, Aleško. Věčná mora, lebo tam máme tolko gramatiky, že by si nepochopil. Bludy, já mám češtinu. Čeština je tak 100x těžší jak slovenština. Slovenčina je těžká. Hej, souhlasím. Nebo pošleš mi ten úkol? Není. Jak se říká, prostě slovenština všechno změkčuje. Dobrý, sebo bych jsem udělal V2, on mi za to pošle úkol, za mě férově. Ani blízko, kámo. Slovenština není tak těžká. Jako slovenština je těžká, ale ne tak moc jako čeština. Point, no. Kámo, proto když si vezmeš, kámo, jenom to naše skurvení. Chod do piči. Ty neumím říct, že? Umím. Jenom to skurvení ž je hrozný. Duka. Jako, mě to je nějaký prd. Kdybych se teďka přestěhoval na přestěhoval na Slovensko a měl mít slovenský jazyk, tak by mě hlavně vysíralo UO. Vole. Bro, to není UO, to je UO. To je jedno. UO s tečkama. Kamu jsi tam podlomila židle, vole? Ne, já mám strašný. Kamo, já si teďka prostě představím to. Jste odebrali okůrku mýho kamaráda, který mi pomáhá získat tohle. Tohle, Cyborg. Řekl you stupid černý člověk. Ano. Ej. Neodněš ty ho, bazoš. Hele, říkám ti to dopředu, jestli řekneš you stupid černý člověk, tak letíš pryč. Je to těžký na pochopení? Pro něj ano. Ano, je to velice těžké. You stupid černý člověk. You stupid černý člověk. A on řekl, on to řekl, to slovo, co si říkal. Takže... Já řekl stupid černý člověk, ne tamto. Dobrý, já už se lek, že budeš jako takovej ten, jak Joe Biden v takových těch mým prezidentských videích. I like Pokémon Go every day. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go every day. Buď ticho doma. I play Pokémon Go. Bozo? Kýkněte ho někdo, prosím. Bozo? Kýkněte ho, děkuju. Děkuji, Bozo. A jestli ho zná přidá Gabriel, tak ho tak kýchně i Gabriela a je banána. OK? Banána. Čau, Dave. Nazde. Čau, ty ne. Čím Vžigy ho má pomenovanýho? Vžigy má pomenovanýho Tomáše? Jo. Fetru banány. Is very, very... Ještě že mám screen jenom na Roblox. Já mám black ponožku. Ano. Why are you so serious? Why are you so naughty? Ano. Moderátory, dajte mu někdo mute na půl, na minutu. Nemám zapalit svůj stream. Poslední člověk, co napsal. Ne.
Ne. Očkej. Které ten Guco. Aj, po... Prostě se nepojmenuji hrači Day of Earth, protože nepojmenuješ Fatu, Banány, Everyday. No, ale kdo tam dal? Jemu ten banán. Protože říká, že máš screen jenom na Roblox. Pojď to má rád, banán. Hej, kamo, říkáš, že máš screen jenom na Roblox, že? Doufám, jo, mám. Dobrý, tak to můžu posílat, co chci. Play Pokémon Go every day. What the fuck? Sebo, ty jmenuji girlfriend. Počkej. Hej, tak teď doufáš, že na Roblox. Jo, no. Jo, máš. Už jim ukážu. Jako mám kyselou okurku? Jo. Mám kyselou okurku? Banno? Ok. Na kolik? 24 hodin. Na minutu. 24 hodin. Ne! Ty debile! Počkej. Minuta. Dobrý. To jsi mu teďka přidal ještě minutu, debile. Jsi mu dal 24 hodin a minutu. To je debile. Já jsem mu dal 86 060 sekund. Koval, proč to napíšem v sekundách, hrabeti? 86 tisíc. Já jsem na Discord raději. Proč to píše v sekundách, hele, mě se neptej. Morgo. O. Nej. Počkej. Díky, bráško. Ne, já to díky, bráško. A teď kyselá okurka. I'm back, bitches. What the? Jsem banana Tomas. Ok. Koko, frajko. Počkej. Banana Tomas. Ne! Přestaňte. Ej, jo! Ráčo. Sebo! Reposty v pigeon. Kloci. Sebo! Zabavnej, přestaň, nebo ti... Zabavnej, řekl media discordup.net. A je rovnak. Můžete přestát. Bačky, no já znám jeden. Kluci, koukněte se na stream chat. Ten rok. Kdo z vás jde Fortnite? Nevím. Nikdo, protože já získávám na tohle, já získávám Cyborg. Ty jseš kyselej brat. Chceš jít s náma získat Cyborg? Ne, já jdu Fortnite získávat Unreal takzvaně. Good luck with that dube, teda co? Já znám takový triček, jak si ukážu, že zvýšit procenta. Já jdu s tebou. Vyhonit zaměstnance Epic, to nevím, jestli bude fungovat. Ne. Legální poctivě. Nespamuji. Kdo spamuje? Zábavnej, kdo spamuje? Ty kyselou. Já, že hovoríš na mě, že kamo,
neřešte, kde jsem to zebral, jo? Gabriel, mi ten hovor DMs. Do you want to say I play Pokémon Go every day? I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go every day. Můžete přestat. Ty jsi teďka řekl na streamu? Ano. Protože já to neřekl celý, já řekl už tu potom. To je pohoda. Sebo. Oh the fuck! Sebastiane. Já potom, co vidím tady ten chat. Daj si piko, pojď ti karta. Já potřebuju life support. Jdi do prde. Dejte mu mute na 5 minut. Tomu N-wordovi. Konečně už jenom 200 levelů a do doři. Andrej. Sweetie. Teplosket. Nedajte sa ojebať. Můžete prestať. How was the race? Yeah, good race. Hej, Gabo. Stay strong. Gabo. Je čurák? A jo, já ho kikl. Jo, to si teďka říkám, že jsem. A tam jenom jak to tam... Ebečkej. No, přestaň zapadnout. Sice se ještě. Ale to nepojedal celo. Nedajte sa ojebat. Čurák. Nedajte sa ojebat. Tak to. A do piči. Jo, tak to si teďka bude říkat Tomáš. Choď do piči. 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 Ej, Duko? Ne. Ne.
ale se sebou. Don't do that, plus. Vážně nemám sílu vstát. A říkám tomu, že ho sedět v klidu sám doma. Všichni jsou pryč, kafe, cíku a pohoda. No tak jsi prdel. Myslím to vážně, nebudu se opakovat. A říkám tomu, že ho sedět v klidu sám doma. A někdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušený, že tahle doba taky může přestaň. Treat me like I did. Treat me like I did. Falešně, do noci tak dlouze. Přepadl mě hlad, na večerka je kousek od minulosti. Jmenu na obrovu. Daj si piko, pojď ti karta. How was the race? Úplně odtěl. Dobrý, mňutnul jsem se zabavný. Kdyby něco potřeboval, řekněte. Co? Vždycky mě dokáže správně nasměrovat. A tak se jdu v klidu domů, mladá, nemusí se bát, ale navigaci radši budu naslouchat. A říkám tomu chill, sedět v klidu sám doma. A někdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušenej, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost a tenhle svět. Já říkám tomu chill, sedět v klidu sám doma. A někdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušenej, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost a tenhle svět. Hej Sebo, jaký máš levu? Proč je 69? A proč je 69? Nevím, okej. Je 15. Jo, mňutnem si jich asi všetkých. A ty bys se taky mohl dostat do kalu. Keď mají tě tam je přijdali. Penguin jsem, brr. Někdy můžou dopadnout vaše výpravy, když má polovina týmu vypálený píce, shit. Řešilo se, co budeme dělat, padaly napady, že pojedeme do Prahy. Já si nechám unmutnýho Matěha, ten je v klidu, ten je jedinej chill v nich. Hej Bazoš, no? Já musím jít do obchodu, takže já se za třeba půl hodiny max vrátím. A jenom jdu pro pár věcí, takže já se možná i 20 minut. Blutý, nechcem brain damage. OK, tak prosím tě, když tak se prosím tě joiní do kálu. Hned, OK, hned jsem. Jsem zpátky. Jasný. Nebo za pár minut jsem zpátky. Čau. Čauko. Další basy piva na bytě. Když to sečtu, těch bas vlastně vypilo se asi pět. Přišli benga s tím, že chováme se prej moc hlasitě. A věta nechcete trávu, pak už nešla vrátit zpět. A tak zavřeli do basy, tebe zavřeli i mě. Máme hodně času na to zpytovat svý svědomí. Zklumit soundboard, protože soundboard je tady větší pičovina pod sluncem. A tak mar, mě hledám cestu home. Jsem high, tak moc, že nevidím na iPhone. Bye bye, letím vysoko, tak nech mě plout. Dál do neznáma, kde mě nikdy nenajdou. A já stále hledám cestu home. Jsem high, tak moc, že nevidím na iPhone. Bye bye, letím vysoko, tak nech mě plout. Dál do neznáma, kde mě nikdy nenajdou. S kocovinou jsem se zbudil, když jsem včera trochu pil. Nepamatuju si, kolik čeho a nikde jsem byl. Naštěstí bylo by očividně zbylo hodně sil na to, aby se s tebou o můj příběh podělil. Přiznám,
říkal, že ta druhá láhev byla trochu znát, aby ne, když padalo to do mě jako vodopád. O co jde, pijem, dokud dokážem na nohou stát, a když ne, doufám, že mi někdo tak zavolá. S kocovinou jsem se zbudil, když jsem čehra trochu pil, nepamatuju si, kolik čeho a nikde jsem byl. Naštěstí bylo by očividně zbylo hodně sil na to, aby se s tebou o můj příběh podělil. Přiznal, že ta druhá láhev byla trochu znát, aby ne, když padalo to do mě jako vodopád. O co jde, pijem, dokud dokážem na nohou stát, a když ne, doufám, že mi někdo tak zavolá. Pitom jen pacečka. Can we go back to how it was? Before my pride got in between us. Go ahead and hit me where it hurts. Because at least then I'll feel something. Screaming in my face, kicked me out your place. I got nowhere to go. Can't we find love again? Is this time the end? Tell me how many more times we'll try. Can we talk and try? Crash my car into a wall. I tried to ale on kempí v sezónách. Co máš, ty máš Kitsan, že? Perm. Co máš ještě Perm Light? Ty máš Perm... Equipni si ho, máš ho full awake? Light? Prosím, že jo. Let's go. Takže když máš Perm Light, tak prostě si počkej, než on vyleze ze safe zóny a hitni ho tím laserem X-kovým. On ho to stane a nebude, a bude mít kombat. A potom ho prostě potom jenom... Potom umíš nějaký komba s lightem. Ale on jde zo safe zóny do zóny. Chápeš? Prostě dement. Chápem. Hele, za 15 minut mu oddělej PvPčko a jestli bude kempit non-stop, nevyleze ze safe zóny. Tak ho to kikne a jestli on nevyleze ze... Hele, hlídej ho, ať z té safe zóny nevyleze. A kdyby náhodou vylez na půl sekundy, tak ho prostě odpráskni. Kdy mu boom, plesk, prásk, nevrátí se pryč. Nic těžkýho. Říkám, jak... Ale já kdybych prosím... Oh, pojď jedna do jedna. Počka, to je na mě. A jo, počkat, já toho kripla mám mutlý. On je mutlej. Co jsi říkal, teploušku, že nedokážeš vylézt do safe zóny? He? Vole, bojuj, ne? Proč? Proč? Když si jenom tak sežereš moji bountynku. Zmrde. Bojuj, ne? Já nevím, kdo si ji sežral ode mě. Já jsem si ji sežral právem. Jo, právem, kamo, já tě hitnu a ty mě, kamo, ty jsi stejný k Gabo, vole, já tě hitnu a on hned, ale hned, kamo. Pojdem only light, no V4. Já mám tak... Já mám taky V4, buď v klidu. Bludy, já nemám V4, takže bojovat s V4, bojovat s V4 by bylo lehce nefér. Kamo, Kamo, ale já mám staty ve frujtech, kurva. Tak ty si kákat. Jo, to dám, to na pohodu. Ale ne ty. Komo. Bazoš, odmňutně si toho. Zabavného. Já ho malem odebral, ty vol. No. Halo? No. Bojuj, ne, zbabělče.
Drž hubu. Já jsem na hedře. Dobrý, už nejsem na hedře. Hele, pohlídáš to? Já se tady mezi tím zabiju. Island Empressku, myslím, ale nemusí se bejít. Jasně, chápu. Hele, tak jako já se tady zabiju tu Island Empressku zadarmo, víš co? Víš, že já mám masterku na všem, takže ji nepotřebuju. Laser, bitch. Konečně. Hurricane, tady dáme trošku. Pojdem rocket only. Blude, i tak bys to prohrál. Jakože... Ty, že půjdeš rocket only. Máš na ně masterku? Jo, máš. Nejde, nejdem si prdel, nechcu. Počkej. Protože se bojí. Počkej, o bountynu, anebo bez, jako ve friendly aréně. O bounty. Blude. Tak to mi vyliš prde. Kamu dosa free bountyna? Neříkám nic. No, pro něj, protože já jsem tak špatný, že prohraju i proti roketu. Kamo, tak prohrát proti raketu, to už je kurva špatně něco s tvým skillem. Jako, řeknu to takhle, já jsem light, bez statů. A i tak tě dokážu porazit, to bude tím, že já znám s lightem komba, jo, ale to už je druhá věc. F, Okurko. No? Jdeš teda tohle si být zhaň. Blud nepůjde ani proti raketu. Jemu Duko dalo 1v1 s tím, že on půjde only raket a on ten fight ani tak nevzal, protože je to bot. Počest, no tak to... Čas jako mi je jedno, jo, ale... Blut je takovej bot, že nedokáže chodit ani normálně někde. Halo. No. Okurka. Co je? Jdeš teda tohle, jdeš teda tohle si být zhantit? Jo, počkej. Abych měl Fist of Darkness a konečně měl svůj cyborg. Hraješ Duko a vyhráme. Jdeš na Duko do sekancí? Jo, počkej. Počkej. Ježiši, budu zase čekat. Ano, budeš. Tak mě štve, že musím získávat kamo zase tamto hodinu, pak mi Duko musí pomoct ještě s tamtýma Laureidama, to bude horor. Pomůžeš Duko, ne? Do řiti! Zips, konečně? Ne, my hrajem šachy, já teď nemůžu s ním pohnout. Já se prostě kouknu random do chatu a tam je on prehrával LOL a je bělý. Kamo, já jsem šachy nehrál hodně, no ne, že nehrál hodně dlouho, kamo, já doslova šachy někdy bazošovi, vole. Dvakrát prohrál. Proti mě. No právě, vole.
Kamo, neříkám já nic. Hele, můžu ti něco říct? Brody mě úplně jíkla, chápeš? Já tam pošlu dvě zprávy a řekne, že ne, tohle, že spamuju. Bav, bav, já nespam. Dvakrát, ale dvě zprávy nejsou spam, Dave. Hele, Dave. Not cool. Not cool. Já myslel, hele, Duko, já myslel, že tohle udělal Tomáš. Čkat, já zůstal černý. Ne? Čkat, já zůstal černý. Čkat, já zůstal černý. Hit! Počkat, jak vy jste vlastně udělali jedna ve jedničku proti sobě? My hrajeme šachy. Jo, uvolej, tam ty šachy. Já s tebe udělám. Kamu, tak to se chci kouknout, ty vole, tohle je velice dobré mind games. Kde já seš? Koukat, ty vole. Spektíje. Prvý díle, ale nevadí. Vypni si obzervy. No, shit. Kamu, to je přepálený, je fo... Mě taky ne, bolej. Obzervy. Vypni si obzervyče. Ne, já radši to budu dělat s obzervyč. Kamu, bluty. Bro, ale na streamu z observation vidíš tohle hovno. Kamu, já vidím hovno, když tam ta observation není. Já hraju. Tak mi zapni stream na Discord. To je bolest. Já, mě to přepáluje. Já zůstal černý. Ty co tamhle? Tamhle nic nemáš, okej. Okay. Kamo, Blood actually hraje. Blood actually hraje Fortnite. Divi... Počkat, to je Dave? Jo. Kamo, já už si myslel, že Blood umřel na full damage. To je... Prohrál jsi? Doslova, já neumím šachy. Pojď, doslova, pojď, já jsem to hrál třikrát, ale bylo po třetí. Duko, pojď, pojď. Duko, pojď. Tohle znamená, že mě nemůžeš zabít. Haha, jdi do píči, kundo. Ha. Okurko, pojď do sekancí. Nebo po tobě hodím kouly. Ovna. Okej, Dave. Můžu se tady procházet, jak chci. No, jo, to je krásný být pryč ze svým zóny. Pojď se, do sekancí. A já nechci teď. Jo, tak víš co, tak na budouce, když se mě zeptáš, abych ti udělal tohle, na to, abych ti udělal CDK, řeknu ti, nechci teď, tak zase, nechci teď, pak, taky se budu čekat, pak. A já jsem ti pomáhal. Jo, pomáhal, jak jsem mi pomohl? Nijak. Pomohl jsem ti najít tři CBsty. Vysvětli těmu někdo, že 3 CBsti je úplně k ničemu, když potřebuješ Fist of Darkness. Okay, nabízím trade, pěšáku, to bude velice vůbec. Kurko, hned teď pojď do sekund. A když nepůjdu? To je, co to je? You know the rules. Jo, a ty seš, to je ten. A ty seš lídr téhle skupiny? Ne, ale já to udělám taky z radostí. Ale nemáš důvod, takže to bude, takže to je trestný čin. Já myslel, že tohle je kra... Jsi splet královnu s králem, kurva. Tak si vypni observation. No tak já jdu, aby ses neposral. Ten portal za mojí hlavou. A dobrý. Nezabili jste mě, haha, jste špatný. No to fuck up, or I will kill you. Drž píku. Taky jsem s tebou nemusel jít. Jo, toho si nevšim toho pěšáka tam, že?
Pěšáka s celcem. Oh, come on. Tohle bylo skvělý. Ty mi to tak vysere. Fuck join. Čau, zábav. Čau. Tady. Ty jsi tu jediný zábavný. Treu. Co? Jsem na docích 3. A do prdě. Thank you for teleporting the fuck out of here. Ne, nech ti to ani nenapadne. Ne. Dělej, Gabo. Já bych rád, já si jenom musím equipnout portál, víš? Pak jít sem, pak se svičnout na magmu. Já se jdu pro jídlo, hold up. Čekaj, to je tohle. Oh! Ček. Au. Checkmate. Ty jsi dostal checkmated. Do you want to get checkmated? Já chodil na šel. Já nikdy nechodil. Ani chodit nebudu, ani... Jo, já si zahraju všechny možná tak tady v Blox Free, tak a stejně prohraju. Jasný. A tuhá jediný. Ha! Ha! Dobro, ti chce jíst šachy pro, vo fruit. O jakej? I don't know. Co? Potřebuju roket, takže o roket. Co takhle o Phoenix? Nemám. Lov. Nemám. Ty nemáš lov? Já mám dva spidery. Já bych vytradil lov za spider. Já mám tři spidery. Tři kvejky. Vo magmu? Magmy mám taky dvě. Já mám jednu. Ne, nechtěl dát enter do píche. Co já vím, co já vím. Top! Smoke. Ukaž. Smoke. Může mít vo... Vo spirit, no, vo venom. Ale beru, já vyhraju, takže jdu. Takže ty, on ti dá Spirit a Venom a ty mu dáš Dragon. On mi dá Spirit nebo Venom a ne, já... Spirit a Venom a ty mu dáš Dragon. Nebudu riskovat Dragon. To není trade, to má být, kdo vyhraje, tak dostane ty dvě, ty věci. To nemá být trade, prosím tě, jo? Phoenix a Love. Já nemám ale ani Phoenix, ani Love. Tak ty dáš Venom na lineu a já dám Phoenix a Love. Oh, dobře, no, tak to ne, to není worth it. Jo, Love. Phoenix a Love nestojí Venom. Halo? Bet your dick on that. Okay. Oh, šiš. Pojď Fist of Darkness, rychle. Ať už mu to padne. Ať už mi to padne, pak už jenom Laureides, který má nám Dukov chce pomoct. Nebyl donutěn, podotýkám. Nebyl donutěn. Všechno dělá na svojí vlastní desku. Všechno dělá kvůli tomu, že se mu chce. GG. Tápek není pod platě. GG, Alkane. Ve štyrkou tě zabiju. Ňa. No. Nula Fist of Darkness. Blik, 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 blika.
Nebo furt svítí. Big More, železo mi daj, More! More, daj mi železo, More! Nic nedostaneš, jsi moc zlobivej. Daj mi železo, More! More, no. Daj mi železo! Je do pr... Železo. Ani More. Počkej, já tam musím sedět. Yesa. Pokolik víš, vyskočím tohle s Angel West 4, pojď. 3, 2, 1, teď. Až sem, kam vyskočíš ty? Prostě skáč do vrchu. Nahoru, skáč nahoru. Spamuj takhle spaceship. O nic, jenom o trošku. Ačkej, já jdu na chvíli AFK, jo. Doufám, že se nespawne CDs. Disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day Gabo, Gabo, Tomáši, dementi, kokoti, Nick. Ano, co potřebuješ? Zabil jsem Captain Elefanta, jak byl Dave. Jak byl Citizen, ne Dave, piť. A potřebuju zjistit, kde má tu odměnu, které říká. Hidden treasure in this island. Však to je to, jak jsi to našel tam tu ráno, to je jak jsi našel náhodně tu věc v té zdi, jak jsem zničil, a ptá se mě, co to je. Jo, myslíš tam ten šutr? No, tak teď si tam budu ukazovat. Myslíš tenhle šutr, který jsem out of nowhere našel? Ano. No. Oh. Je to. Main character. Kamu mám title? Mám svůj title. Jaký? Main character. Jo, ten mám taky. Jo, a to dostaneš jak? Hehe, neřeknu piču. Kdo říká mi, jestli mi to někdo řekne, tak automaticky... Počkej, neříkejte mi... Co mám povědat? Nic, ne, nesmíš. A komu? Banana Tomášovi, Tomášovi, jak se získává title main character? Jsem B. Já, tak to jsem mluvá. Tak to je dostaneš, GG. Lebo. Je, já ho mám. A co máš za title? Main character. A jenom jeden může být main character. Tak to není title pro tebe, Tomáši. Ale já ho mám, čuraku, haha.
ale pořád to nemění. Já taky, a dřív než, já jsem měl dají dřív než vy oba, takže co? Furt to, hele, můžu ti něco říct? Furt to nemění nic na faktoru toho, že jenom jeden může být main charakter, a to je kdo? It's a me, motherfucker. Complete citizen's mission, enable character, enable title, thank you. Počkej, klikátka to je. To čo bylo? To byl můj táta, sorry. Jaj, to je super. Tak to si se že máš mikrofon. Pero. Jano. Kde je main charakter, kolikátka to je? Easy, 160. Hej, hej, koukni se Zdeňku do toho, do chatu. Ne, ale jaký mám title? Blude, tobě by se spíš hodilo tohle. Co? To teď... Ne, jaký? Tenhle. Jaký? The Ghost. Protože seš mrtvola. Ne, asi. By se spíš hodil tohle. A tohle by se hodil, a tenhle title by se hodil Gabovi. A Lucky on the Draw by se hodil mně. Počkejte chukoši. Ale já mám jeden z navíc rare title celý hra. A to? To je, že Devil's Luck, to keď prídeš do Haunted Castle, tam ako je ten hrob, tak tam z neho máš nejakú, že 0%, že 0, niečo percentnú šancu, že dostaneš Gold Chalice a Hollow Essence z toho naraz. A ja som to dostal. Za to je title. Kurve, tá lakerská moď. A by the way, Leoparda som rohol tak 3 týždne dozadu. Ja som taky. Ja taky. Yeah. Dobrý, já udělám něco jiného. Tohle je můj title. To je čo? Ani... Kdy jsi úplně mimo? Jo, kamu nevím, kdo tam odprásk něco, ale já se strašně pochci. Já se kouknu, kolik potřebuju. Ale já jsem vstávím, že tento oni nemáte, tento title. Godblade? Za co je? Keď získáš 600 master na nějakom meči. 600 master na nějakom sworde. Na akom meči? Na akom? Hoci jakom. No, to je hoci, to je jedno. Kdybych tenhle meč ještě farmil o 114 mastery víc, tak to mám. Já ještě. Jsem to získal na CDK. Máš? Tento meč? No, mám všechno. Ano, mám to na 580 mastery. Ty máš tom... na Rengoku 580 mastery? Ok, pak. Máš no. Rengoku? Rengoku no. Je strašně dobré. Ten nejlepší sword. Akože ano, ale... Akože v podstatě, ale keď s tím chceš PvPčko, tak to stojí za nič. Já s tím dokázal porazit lopatu. Aj Dave'a. Jo, toto vyhraje cool celkom. Realm Creator, za co? Za... To je za color haki. A toto. Toto je tě za haki. Hey, to je za to, čo mám teraz zapnutý. Jaký kretoš bude se mnou Rocket Racing Ranked? Nikdo. Já ne. Nikdo. Ty nejdeš, Bozo. Sugar Rush, ten je za co? Sugar Rush mám. Za 100 candy. A jo, tak to mám. A mám i Christmas máš Spirit. To? A máš toto? Shadowsové Rain, za co? Ten mám pocit, že jo. Musíš zabít sám Ribindru.
Jo, mám. Sám? Že jsi usol, že jsi solou? Čum. Alebo toto, toto asi většina z vás nebude mít, ale asi má. Já tady přesně jeden title, který mám a nikdy ho Bozo nebude mít. A to? Tržitko Family. A vy těžko získáte toto. Rip, potržitko. Těžko získáte podle mě to. Ty nikdy nebudeš mít, protože jsi nic víc i do domena. Hej, Duco, jak dostaneš Bringer of Doom? Kamo, já budu mít 167 těch titlů, ale nebudu mít Rip Family, na to se. Proč už, jak se vám pomenuji, že Rip a potržítko, před tvojí jméno má to easy. Víš co, ale víc, víš, že Bozo to pak můžeš oddělat, jak dostaneš ten titl? Super, kamo, mně je to jedno. No musí počkat týdnu. Já prostě... Ale nemusí. Já čekám hodinu. Řeknu to ani takhle. Ne. Já jsem, Duko, já Duko, jsem se... Hej, jak dostaneš Bringer of Doom? Musíš mít red color haki, že pure red. Já říkám, já jsem řekl to, že v životě nebudu mít Rip Family title. Nebudu. A co red? Red Family, jo, Red ten... Red Legion už nefunguje, Red Legion už nejde. Yeah. Tak to je protože Red není Legend. Ne Legend, Legion, Legion, bro. Shut the fuck up. Wow. Vy jste super kamaráti. Že? Duko. No? Pomážeš mi získat toho cyborga? Jasně, že nie. Hej, Duko? Jasně, že nie. Duko? No. Ryb nebo red? Neposlouchej, ze svojí jakože možnosti. Co bys ty radši preferoval, red nebo ryb? Nevím, že je jedno. Akože Reef Family viem, čo je, ale Red netuším. To Red je od Uzotoha. Ale Uzotoha... Ja im, a by the way... Dave, Uzot, my Uzot. My game. Ale to je Uzot. Hej, Duko, máme tady jednoho intrudera, a.k.a. to lopatu. Co chceš? To je super, ale... No to je sice krásne, že tu je, ale pozri, rovno predo mňa išiel do zóny. To je GG. Vieš čo, ja ťa vypnem zo soul gitarou. Nemám na tom ani one pointy, poď. On sa bude bať. Tak poď! Veď ty ho vypneš, lebo ty máš aj hlavné strašne veľké damage boosty a defense boosty na PvPčka. 10 miliónov. Aj už... Reálne! Ja nemám... Ja mám... určite. Ja mám na tom 0... Ja na tom mám len 300 mastery, mám na tom 0 pointov a ty si myslíš, že prehráš. Dávam ti 200 damage, keď ťa hitnem. Ty máš ešte aj raise abilitku, to sa vyhľuješ instantne. Čo si myslí, že ti spravím so soul gitarou, na ktorej nemám ani staty? Capek je human, Capek sa nevyhýluje. Capek bude dávať väčší damage, čím menej hapok má. Čož je pre neho v tejto situácii useless. Finally, body sword. Body sword ja budem možno používať na PvPčko. Konečne, ty vole. Body sword je len dobrý dark fruit. Body sword je dobrý, keď použiješ dark fruit. Ja používam portál a god human. Tak ja používam přesnej opak. Ja používam kitlem. Ja používam přesnej opak dark fruitu. A swordy switchujem medzi sebou, čo ja vám niekedy mám, že... Ja mi vám hollow sightu. Ale sword prostě. Hollow sightu a... Prostě vylej. Počkat, Dave, ty vlastně máš CDK, ne? Nemám. Můžem ti ukázat v jedna tak poštej. O ne, jaké mám one shot combo z... Já nemám masterku a nemám ani tuhle, já mám... Počkej. Do chceš na můj privát? Já už tam jsem.
Já už to šám. Tak ano. Já si klině jakože podle. Jako víc, zdarma private, klině, beru. Mňam zdarma private. A dopotrebuje si díky. Já. Já nemám ani jámu. Tak to můžeš spravit spolu. Tak to můžeš spravit spolu, prostě. Okrem tej Big Mami. Já potřebuji money, já potřebuji Cyber Grace. Haló, prosím tě, ty seš max level, ty se nějak poradíš. Já taky jsem max level. Tak vylez von, daj mi tu bounty a potom ti pomůžem, okej? Okay? Okej, okay, klidně, beru. To řekni Daveovi, který je max level. Já jsem na max level. Hele, řeknu to takhle, Dave se ani ale jako... Jsem tě vrátil. Dave se... Ale Dave... jsem tě vrátil. Dave má max level, ale chová se jako kdyby ještě furt měl level nějak 2300, ne 2500 padé. Jakože podle jeho knowledge na mapách a dropy, tak je doslova, že jak kdyby byl max, doslova admin, jak kdyby byl. Ale doslova tím, jak nedokáže nic dělat sám, což jakože jo, podobně. Jakože ve štěrku jsem si dělal sám většinu, ale... Mám to v pvpčku, co spraví? Já nevím, já jsem... To není na ně. Jak kdyby byl level 900. Let's go, sesmaž ho. Ale on mi utěká, ten nůžka. Usmaž ho. Kde je? Mám tě. Kde? Kde jste, vy dva? Dead. Ty vole, kamo to zahřalo u srdíčka, ty vole. Podejme. Když se někdo zeptá, jaký drop padá přímo z tohle bose, já to řeknu na detaily přesně. A když se někdo zeptá, jaký má sword, no tak to vypadá, kdybych měl... Okay. Co pa... Dobrý, když máš takovýhle zda... Question over here. Hele, když máš takový znalosti, co padá ze cyborga? Cool shady? Mm-hmm. Ty víš, jakýho cyborga myslí? Kavo dosad, to je posled... Dive, otázka tady, spam otázka ICUs. Tady, no? Otázka, shut the fuck up, Bazoš. Jaká je šance na tohle, na Fist of Darkness? Fist of Darkness 5% ze Seabista. Okay. A 1% ze 6 po 12 hodinách. Ano, přesně tak. Nie, to je po... Googlil jsem si to asi hodinu dozadu, vím to. Já budu 4 hodiny teď čekat na serveru, takže já jsem prostě tady na serveru, jednou za čas si tady vyskočím a... Ne, po 12 hodinách je to 100%, když to padne. A po 4 hodinách to máš v nějaký z čestek na mapě, takže prostě půjdu po 4 hodinách na každou čestku. Na každou čestku. A v Turcii to máš, každý 4 hodiny tam máš gočovec. Nebo Fist of Darkness v sekundích. Já potřebuju Fist of Darkness. Hej, prosím tě, necháš mi to, a nebo že jo? Víš co, pak ještě existuje takový NPCčko, cyborg, který Duko, je, nebudeš svině, že ne? Který, u kterýho si Duko, ne, prosím, nech mi to. Hej, Bozo. Kam, ty máš... Jsi na to cyborka. Tak, ještě pak existuje NPCčko, z který ti prodá... Mám vyplý PvPčko, nebo... Lanternu. Za 1500 fragmentů. Lantern. Loď jménem Lantern. Oh. Tak může, ale můžu dát ten private. Jasný. Nebo jako, tak. Já nejsem lídr toho privatu. No právě, já budu jakože někoho, kdo tady tomu hovorí. Duka. Hej, Duko, můžu si vyzhánky, Dave, prosím. Duko, můžu si udělat ne, ten pajet. Já získal CDK. Nemusíš ty platit mě, já zaplatím tobě. Já ti nechám jednoho pajereta, abys dostal ty fragmenty. Tak jak se jmenuje Duko? Duko 1666. 1 3 6. 1 1 6. Ducko? Co? Aha, že Ducko. Ale moje jméno reálně nie je také ťažké, prečo nikdo neví, prostě on... Čo já viem? Prečo by mi ten vyhledal? I potřebuji username. Čop. Vole!
Mě padou dou a hned druhý den mi padou kytám. Určitě. Username, kamo. Kamo, si to vem. Na display name. Vem si, to je to hovno. Hey guys. Bazoš, proč si nestlačil backstage? Hello. S, E, T, R, I, K, 1, 2, 2. Má to docela, dost podobný, jako to máš ty. Seterik? Seterik? Počkej, přijde si na to, ale Sertik. To friendou, to pošlo modlím. Nepíš to píkám, prosím, přesně, no, nebo no, já, no, já se ještě zvlášním z tvého jména. Já se z toho tvým jména. No, však jsem ti to pozval. Co? Však Moroč, teraz ti to povedal, Sertik, s tvrdým I 1, 2, 2. Ser. To tvrdé I, k, 1, 2, 2. 1, 2, 2. 1, 1, 2, 2. 1, 1, 2, 2. Dve jednotky, dve dvojky, bože. To je jak já, jenom naopak. Dva ta, no. Jedna, jedna naopak. Tři minutu friend, jo, to bude ještě. Tři minutu friends, to bude ještě. Bude Gabo, Bozo, Tomáš. Jo, přesně. Já přesně, já mám 69 dělných notifikací, to je super. Máš to tam. Potom na floating turtle je Urban. Let's go. Mám 300, mám 350 na obou. Potřebuju jamu. Mám 300. Ale to Alice Pirata. Díky. Hej, pomůžeš mi teda dělat CDK? Jakože ano. Počkej, co je první quest? Co já vím, teďka se tam jdu kouknout. To první quest na jamu je to, že musí ho nějaké NPCčko nahitovat, ale... Oni na jamu tím, to vidím, na zlou stranu, Bazoš. Musí ho nahitovat, keď drží jamu. Neříkám nic, ale tohle bude asi lepší nápad, než ten, než ta Budha. Co? A tohle. Potom je hejzu. A Blood, je tak pod najprv sem. Ty máš. Pod najprv sem. Jo, tady jsem byl. On už ti to odomkl, ty. Good luck in there. Okej. No a vyber si jeden z těch tónich. Buď... Jama první quest je lahčí. Jedno, ale to je jedno, to je jedno. Vezmi si z jamy první. Kde je Haze of Misery? Jama, ale to je druhý quest, jama. Tohle je jama, jo. Ok, takže musíme... Blocks, fruits, musíte... Ne, já to vím, vezmi si do ruky jamu a nech se nahitovat NPCčkama. Good, jo, prosím. Musí to být 10 až 15 tisíc HP. You have sword in hand a... S tímhle ti nepomůžu, tohle zase jako nevím, tohle CDK a TTK nevím. TTK není tak těžká. No jo, no vlastně to potřebuji mít jenom 3 swordy, neboli Tushu, Gano, to ne je taky jednoduché, to ne, Chisui je jedna, to si napamatuju. No, to byl ten. Chisui, Wando a... Sushi, Sadi a Wando. Jo, Sadi. No, Sadi. Já dostávám moc, ale proč jsem ještě nedostal zemi? Ty můžeš dostat 10 až 15 tisíc damage, chápeš? 10 až 15 tisíc. A jaký kde to už po mně jde? Duko? Jo, Duko, prosím, nech mi ho. On ho potřebuje na tu jámu, to je opravdu jako fakt, nech mu ho, prosím. Ups. Vůbec. Já jsem myslel, aby těch elitantrů. 6. Já jsem myslel, že to chcou jen tak. Já jich mám 80. Je to potřebuji z důvodu. Kama se mi transformnout, tohle mě už nebaví. Dobrý. To je GG. Někdo umí dát
Já se posr... Kamu na mě prostě... Drží jamu v ruce. Jo. Tak padej za nějakým NPCčkem. Hej, pomůžeš mi? Hej, Duko, já mám 8 zabitých Elite Enemies. 8. Hej, pomůžete mi dvě dva s jedním Flame Raidem? Hm, jo, klidně, jsem tady už na kastu. Okej, okay, dobré, a na čo? Staty? Hello. Okej. Konečně budeš kamu dva k... Kamu tohle vypadá skvěl. Kamu, já si musím udělat fotečku. Kamu tohle... Ale kamu, ještě já tam jdu já s Kicanem. Já jsem moc velký, počkat, já si jdu kouknout, jo. Zůstaňte tam chvilku, jo. Já si jdu jenom... To musíš takhle. Počkej, já si jdu jenom ke Awakening expertovi. Duko, to musíš takto. A ne, ty u co si, aby tam šli vidět? Teďka to bude lepší. Teďka je to lepší. Nebo teďka to bude lepší, ta fotečka. Ono by nejlepší bylo, kdyby stále vyprostřed, takže. No, počkej, tak. Ještě já ne. Jo, tady tenhle jedinej není aktivovaný, protože jsem moc velký. Okej. Počkej. Jo, tady to settings. Kluci, víte o tom, že můžeme udělat trikicany na sobě? Transform Leap? Kamu, tohle vypadá skvěle. Kicam si dokáže sednout na kicana. Jo, a pak si dá transformation, když sedí. Yes. Že chceš to vidět? Dupla? Dobrý. Dobré. Alaj. Mňau. To mňau tam, ty vole. Certik, Bestrix, Alaj, ano. Počkej, musím Taylor. Jo, já si jenom jdu zase awakenout Zetko. No, tak to si těžko získat, kdyby onej do stěny chodit. Dobrý, no. Tak on sadí. Tak, mount. Ne, oni to opravili! No. Oni to opravili? Come on. Ne, ale ty musíš... Prohráli, čo si se tady? Sadni si. Duko, sadni si na rany. Ale nemám ty. Ne, vy musíte být jeden v transformation, jeden netransformulej. Ten netransformulej si sadne na mě. No vidíš? Oni to opravili. Jo, opravili. Bro, ale ono to bylo tak cool, já jednou viděl video, kde bylo 12 kicanů na sobě a pak na vrchu byl T-Rex. Cool. Je, to Paul to pokazil, ten T-Rex. Dobrý, pojďme teda ten rejtík. No, ne, to byl ještě experiment, jestli tam může být ten T-Rex, víš? Hned jsem zpátky. Detransformní se, Dave, ať máme jistotu. No však pojď, když to zelený, tak můžu. Jo, loading map. Víš co, nechci přijít zbytečně o tadyhle. Budha glitch? Počkej, Hogrider, Pojď, hey, ale Rony! Glitche mi budeš hitovat. Ale víte, jako goofy to vyzerá? Ale víte, jako goofy to vyzerá, když chat valkujete jako kicune? Jsi... Koukej se na toto, ale to, se na to, že je to goofy, neznamená, že to nefunguje. Kamu, a já kvůli tomu, že mám za play autoklikr, tak můžu jít vole jít chcat. Můžeš jít v pohodě, jak tady budu nosit, no. Ale já hovorím úplně o něčem jinom. Když se tady transformujete a začneš ještě dva okovat, tak to vyzerá dost goofy, když máte ještě dva taily. Kamu. Kamu to, dobrý free raid. Já se jdu vychcat. Taky. Takže právě mají přes mě. Bom a dolů. Keď použiješ pilotohomy, tak mě dešuj. Keď použiješ pilotohomy, tak mě dešuj. Hej. Hej, Gabo, koukni se. Once a face reveal. Gabo, koukni se. Víš, co bozu se šel víc a tak si sedl na mě. A mám zapíjen autoklik.
Doslova, já si myslím, že doslova to bude úplně všechno, když přijdu, jo, vůbec nebude tedy Čápek s Burhagličem sedět na kecanu. Zautokli to. Ale ono je to strašně jednoduchý a efektivní. A ty si udělám transform a hodím tě do lávy. Ne! Počkej, můžu chodit po lávě. Můžu chodit po lávě. Ne, nemůžu, dobře. Možná jo, myslela, jo, můžeš. Já! Jo! Hej, jo, můžeš. Můžeš se vzadit. Aj, daj. Sorry guys, I'm done. Já mám 3000 zápek. Já mám 3000 zápek. Já mám 3000 zápek, kvůli tomu fakt díky. Ty jsi to pak vyzkoušel, jo? Já jsem to vošil! Kvůli čemu? Povedal, že ty mě dávat damage, tak jsem to chcel vyzkoušet. Já jsem to nepovedal. A zdycho. Vůbec! To je na těch malinkých to nefunguje, vidíš? No jo, dobře funguje, kurva. Blood tam jenom proše. Kamo, ale to je strašně jednoduché. Kamo, lava pálí. Pála neláví. Ne, to bylo pála neláví. Špatný ostrov. Já jsem opět na grade 3 nebo co? I wanna if you know, what I if we talk. Aho. Já jsem rád, jsem tě na mapu. Jsem tady. Voda je svý Tokio. Buu, on chodí po vodě. Matěj? No? Když mi potom získat ten tiket. A vy teďka děláte co? Oni dělají, ale já potřebuju kit, tohle je cyborg. Když si svičně netuší tu na zase. Ale my děláme tohle, my mu děláme cíli kejko. No teď jo. Že už má jamu na 351. No a i tu šítu má. Aha. Víš, ale to by bylo tak super. Já už mám ale to by tak super, že ty jsi. Matěj! To je tak super. No jo, jdu ti pomoct. Že nemůže použít žádné ty skilly. Přidej si Duka a půjdeme na jeho private, jo? Jo, Duko je frajer. Čem tady dává takový private? Duko, přidej si ma, no ne, co chtěl. Jak se jmenuje? Grasampač. Počkej, jako, jak se... Grasampač. Počkej. Něco udělám jenom rychle. A pokud ho chceš volat v kolu, tak potom buď Matěj, alebo Gras. Matěj. Máš Matěj. Co? Ne, Gabo. Ano, mám ho další než vy. Ej, jo, what the fuck? Jakože jo, když zpíváš... Já za chvilku budeme... Když zpíváš tu písničku, já za chvilku budeme ve štvoru. Že má dlouhatý, jo. Jo, no vlastně. Dobrý, viděl jsi pod mapou? Jo. Zabil pod mapou, bože. Dive, půjdeš se mnou ve štyrku? Nemám. Cyborg já pak. Ne. Protože nemám ve štyrku. Blude, já získal Alucard fragment víc, ne, v raidu. Ale ty budeš získat. Tak to je pohoda. Bacha, car, Dave, bomba. Dave, já to ale víš, jak to myslím, Dave. Že ti půjdeme najít pak Mirejš. Hele, si ty. To klidně. Já se jdu, jdu se spadnout. Protože já potřebuju to V4, víš? Já bych se taky hodila V4. Proč to je říkal Šidman? Proč to máte Šidman? Hej, Duko, hlavně se nekoukej do vzduchu, vidíš tam lítají cílky, co ne? Lítající cílky, Santa, fuck, to prostě, ale proč? Ale proč? Ale proč to má tanka, halo? Cože? The Brothers Floating in the Air. Proč to máte čo? Proč to máte Šidmanka? The Brothers Floating in the Air. Co? Proč to máte Čipmanka? Jak Čipmanka? My brother is floating in the ass. No to je ten Fero, který tu je. Čekaj, Iralo Čipmank. Tu je, pozor. Moc daleko. Chytuj to. To bys mi ho nemusel odprásknout do prd.
To udělal Heduko. Au, to bolí, ale tak nič. To bolí, mám šestý jápek, to je super. Mama, Matěji! No co je? No jdeš? No jdu, jenom se mě to musí... Ty děláš teď, máš ještě máš cyborga, nebo ty ho ještě nemáš? Ne, já získávám Fist of Darkness. A ten teď to teleport to a place, kde ty se... Kde je floating portal, kam přijdeš? Já jsem... Teď mi ho nevyžet, prosím, Duko. Jak se jmenuje přímo? Hele, já si jdu na training damího. Hej, a kdo? Nech to kapitán Alfanta, prosím. No? Prosím tě, přidej si Grasa. Aký mám jít? Napiš 3, 2, 1, 7, 3. Napiš, že to jsem na skupině. Je to tady na skupině. A tu. Duko a zábavnej, tak jsou frajeři. Randomně se nudím. Vidím stream, že blok sruč, tak jsem to zapol a zrovna jsem tu. Já říkám, moje streamy přinášejí skurveně dobrý lidi. Tak kde ten Dian Vihalo? Zábavnej frajer. Choď směrem Mašketýr Pirati, ale od kaptena, že za kaptenem. Dobrý pohoda, já si jdu tady zabít kapten. A jo, je tam fakt. Jediný spot, který se nečeknul, takže mi bylo jasný, že bude. Ne, čeknu, já jsem ten instinkt tam nedosáhl z nějakého důvodu. Já prosím, Twin Hooks. To je jediný, co chci, Twin Hooks. Ale on je jiný, nemáš Twin Hooks. Já nemám Twin Hooks. Já hejně padli z druhýho, co jsem ho zabil. Já to byl už tak 12krát, to nepadlo. Mě padli až z 18. Mě padli z druhýho. Nezabíjej ho. Dej jenom 12? No možná víc, hej. Proč já nemám zabíjet? Jako vás ty. Tak lebo jsem si šel prekvist, když můžeš. Okay. Nezabijte mi ho, nikdo, ani se k němu nepřiblížíte na 20 metrů. Svičneš se teda na portál a půjdeš metrů. Mi pomoct z Haze of Misery? Já jsem v podstatě portál, jsem rychlý. Dave? Ale to nebude stačit na Haze of Misery. Dave, já jsem portál, ale... Ty zobr kvist a... Máš to? Máš Haze? Tak ty to by mali, majú? Je zadu, je jo. Majú. Prosím, pôjdeme cez tú mapu a uvidíme, kto to má. Co? Už som dělal Haze of Misery dvakrát a ešte jednou ji budu dělat tobě, Dave, vím, takže... Viem, že to mají ghostové. Nemají. Okurka neměl. Majú. Tak, ktorý ešte potrebuješ? Majú ešte fialovú? Hledám práve teď, nikto tady ne. Ok, môžeš jet. Tak, áno, to je druhé NPCčka, to je jeden druh, musíš zabiť pár jedného druhého NPCčka. Môžeš jet. Lopata snied Venom! To mě za Freud? Portál. Kam bude vyvést taky cán, za to, že kam jsi žila portál. A teď vyvést jeho portál, no to, že jsem si žila ven. Portál není až jak takovej vejst. No, po za chvíli vyvést ti ten ven. Ale ten kicu nejde. Ale ten kicu nejde.
Kámo, ale mě doteď bolí to, jak jsem vyvejistil ten Venom kvůli Budze. Bolí to, jak jsem vyvejistil toho ten Jou. A Loupard, co jí za níž? Dohrám! Loupard je do... Co já vím? Já tady čukáme, že? Phoenix on stock. Co mi padne, počkej. Vypínám stream, čauko.